Tak, to Hrozně tam jenom pošle. není vidět. Teď je, dobrý, nice. Ahoj. Hele, to je dobrý, začínáme pozdě a máme novýho četujícího. Ahoj, Lekes. Lekes, okay. Čau. Čau Nechy, čau Mety. Doufám, že se máte hezky. Moc se omlouvám za ten chaos, který jsem způsobil. Zasek jsem se v práci. Podstatně díl, než jsem myslel. A do toho jsme ještě řešili, že to mimo nefungoval. Respektive můj počítač nesnímal to jeho mikrofon, neřeším, bylo nakonec jednoduchý, v pohodě. Jenom nám prosím vás řekněte, jestli nás slyšíte. A možná teď by byl ideální čas na to srovnat audio, protože vím o tom, že to minulý audio bylo dost jako nevyrovnaný, snažil jsem se to tady teďka srovnat, ale zase nechci to jeho přeřvat. Jo, měli jsme tam jeden komentář na YouTube, že máme trošku nesladěný audio a bylo to tak, takže... On jakoby ten komentář, který tam byl, tak mi v podstatě potvrzoval to, co já jsem předpokládal, jo, takže... Teď mám teda pocit, že když to slyším, tak že ty seš potišejíc než já. Jasně, ty už jdeš do žlutejch a já ještě ne, zkus ještě. Tak já zkusím něco říct, zemlbába. Ono to totiž, počkej, já skvěle něco zkusím. Dobrý, řekněte teďka něco. Něco říkám něco. To profesionální, co? Řekněte mi, prosím vás, slyšíte teďka to mého, protože já jsem úplně stáhnul to mého audio. Ale teď by to teoreticky... Ale slyšet jsem. Slyšet je, dobrý, tak... Ale ty seš furt těžší, teda mi přijde. Tak... S gamem jsem tady nic nedělal. Dobrý, teď by to... Tohle sníme ty sráči. Pardon. Jsi sprostý, ale... Drž hubu. OK. Demonetizováno. O jaký monetizaci mluvíš, ty vole? Profesionalita. Hele, jako moje profesionalita tkví v tom, že já si seženu lidi, kteří s ním nemají absolutně nic společného. Vys vás a budu vás prostě používat pro nějakou zpětnou vazbu. Nikdy mě nechtějte za šéfa. No ale fakt jsi nějaký uřvaný, já jako nevím. Teď já nic nejsem uřvaný, já jsem úplně klidný člověk. Hele, teď mi to přijde dobrý. Teď by to mělo být celá na stejno. Já jsem stažený o minus 4,7 a ty jsi stažený o 11,2 decibelu. Jinak, ještě service announcement. Minimálně prvních za 5 minut, 10 minut bude mít stream pod palcem Tommy, protože já jsem před chvílí dorazil domů. Já se nestihl ani najíst. Takže Tommy vám bude něco vyprávět a já tady budu žvejkat. První za 5 minut, 10 minut, co to bylo? No za 5 minut si vyzerávám večeři. Jo, a pak i 10 minut budu jíst. Jo, aha, jo, takhle. Každopádně vás tady všichni vítám. Dobře. Doufám, že se máte fajn. Sešli jsme se, jak bylo domluveno. Bohužel teda to, jako, ještě mám co zlepšovat, co se dodržení času týče. Oh well. Nemusím řešit Volt, pokud mám puštěnou, myčku na jídlo prostě. Troubu. Já mám teďka jídlo v troubě, za chvíli si ho půjdu vyzvednout. Takže... Kdyby náhodou snor vyhořel, teď víme, proč se to stalo. Stane se. Hele, můj byt to není. To je správný přístup. Kauci nepotřebuješ, viď? Prosím. Kauci nepotřebuješ, ne, že? Ne, to je pár korun. Jo, proč bych přístup. No, jasně, jo. Zdravej takový. Ano. Každopádně za, pro ekohavci běžím cca za 4 minuty. Pojďme to nějak uvíst. Když se kouknete do levýho horního rohu, už možná vidíte, že už nebudeme tam dávat Great Crusade číslo 4. A to už považuji fakt za trapný. Ale to mi měl docela dobrý nápad tam dát Prelude to Heresy. V podstatě jako
budeme si povídat o těch konkrétních jako několika velkých bodech, které následně vedly vlastně k tomu celému clusterfucku, který máme všichni rádi. Tommy byl tak hodnej, že vyčlenil konkrétní body, na které se zaměříme, když se podíváme na jako válku jako takovou. Jestli chceš, Tommy, ty body nějak uvíst? Jo. Počkej, já jsem tady v trhinku něco si nastavím na monitoru a protože je to profesionální, tak to budu dělat teď. Jasně. Jasně vypnu. Jo, sorry, no to je to, že... Pohodě, nic se neděje. Tak jo, hele, posunu Streamlabs o jeden milimetr... Počkej. Jo, když posunu Streamlabs o jeden milimetr, bude to fungovat. Dobře, se nebudu ptát. Neptej se. Tak jo, a jak jsme se bavili na konci minulého streamu, no v průběhu minulého streamu, a teda především na konci, tak dneska se podíváme na nějaký ty, přesně jak řekla Snorri, ty zlomový body, který jsou důležitý v rámci toho veškerého problému, který nastal potom, po konci Velké křížové výpravy, po tedy, řekněme, vynuceném a nechtěném konci křížové výpravy, a konkrétně se teda zaměříme na události na pár světech, který vám všem budou určitě docela známý, nicméně zkusíme si probrat trošičku víc do detailu a vložíme do toho svých 18 tangent na 2 minuty. Takže se máte... Je to 18 tangent ve 2 minutách, nebo 18 tangent každá na 2 minuty? It's all in the eye of the beholder, takže záleží, jak si to budeme chtít aplikovat a záleží, jak to dopadne, ale spíš počítej s tím, že během 2 minut dáme 18 tangent a každá z nich bude na 2 minuty. Sounds good. Počkej, cože? čas je relevantní. Relativní, ty... Co? Jo, já si půjdu radši. Jako pokud se koukneš na hodinky, tak relevantní je taky, že jo, ale... Okej, to byla fakt blbost. Nic, vítejte na nejprofesionálnějším kanálu na Twitchi. Aspoň nějaký nejmáme. Z těch tangent se stává slušná konstanta. Děkujeme. Děkujeme moc. Je to pravda. To zní jako vtip, kterýmu nerozumím. Ní matematicky to nechápem. No, tak jo, tím, že teda vybrali jsme pár světů, na kterých se staly zásadní zlomy, zásadní změny, a my jsme si říkali na konci minulého streamu, takže bude se jednat o ta místa, kde primárně teda u jednotlivých primarchů došlo k nějakým zásadním rozhodnutím, anebo takovým ztrátám, anebo řekněme, zrucení osobních ideálů a potenciálně i vlastních světů, že ať už je to vrhlo na jednu či na druhou stranu, ale mělo to pro ně vždycky nedozírný následky a dopad. Já se vám teda strašně omlouvám, já posledních asi, nevím, nějakých 10 dní bojuju s tím, že mě strašně bolí v krku a něco mi sedlo na hlasivky, tak budu takovej, nezním úplně zdravý, mám takový pocit, tak když tak vydržte to se mnou, prosím. V rámci minulého streamu tak jsme se bavili o těch posledních, nebo řekněme těch nejzajímavějších událostech v rámci Velké křížové výpravy, a dostali jsme se až ke konci vlastně té jedné velké části, která byla uzavřena vítězstvím nebo triumfem na Ulanuru, kde císař společně, no primárně za pomoci Hora a jeho legie a samozřejmě dalších sil Impéria, se mu podařilo vymlátit největší orkské impérium, které tou dobou v galaxii bylo. A na Ulanuru došlo k velký přehlídce, řekněme, několik milionů vojáků imperiální armády, tisíce mariňáků, a myslím, že to bylo, nechci kecat, 9 primarchů, když tak mě opravte, kteří se zúčastnili tohoto velkého triumfu, kde i císař ohlásil konec své účasti na Velké křížové výpravě, aby se mohl věnovat svému projektu na Terře. My už jsme si kdysi probírali, to byla teda práce na Webway, neboli tedy v podstatě toho labirintu bezpečných cest skrz Warp. Je to mnohem složitější, ale do toho určitě nebudeme zabíhat. Když tak máme na to záznam na YouTube,
War in the Webway, válka ve Webway. A i to je potom jeden, i to je potom jako jeden z těch, jedna z těch událostí nebo jedna z těch důležitých věcí, které znamenaly problém pro jednoho z primarchů, konkrétně tedy pro Magnuse Rudého. A bavili jsme se o tom, ještě si to ale určitě budeme muset v rychlosti zmínit, protože je to zásadní věc v rámci jeho loyalty a nastavení impéria vůči Magnusovi. Projekt síťové brány, ano, děkujeme ty, ano, děkujeme Slovákovi, že nám tady hází české překlady, to je dost, kvalitní. A ty jsi mě trošku rozhodil. Nevadí, jak se všichni máte? Jo, takže to byla vlastně jedna část křížové výpravy, která byla ukončena. Dneska se hodně v rychlosti podíváme, nebo hodně rychle si probereme tu třetí část, která byla po triumfu na Ulanoru. Tetinku, něco si najdu, kusy. Která byla po triumfu na Ulanoru a v rámci toho, tak si teda tak už budeme muset mluvit o těch jednotlivých důležitých událostech, které jsou vlastně primárním tématem dnešního streamu. Ty jsi ještě nezačal? Já jsem začal, já už jsem mluvil, teď jsem začal znova. Teď jsi říkal, že o něčem budem mluvit, proč jsi o tom nemluvil? Já už jsem začal, jakože, no tak jo, stream je u konce, já jsem to všechno řekl, v pohodě. Fair. Dobrý, tak jo. Přišel jsem o něčem. Ne, v podstatě jenom o to, že Mety nám přeložil Webway. Nebo hned jsem zpátky. Webway Project. Ty moc nebudeš. Kopec mailů, aby to vypadalo, aby to mělo jako... Cože? Jo, to je pravda. Jo, hlavně od takových, jako byl třeba Lion. Nebo Lehman, že jo. Tak, fajn, pustíme se do toho. Jsem to. Yes, vítej zpátky na svém streamu. fajn. Co se týče těch, takhle, důležitá věc na začátek. Ty události v rámci prvních let 31. milénia, tak se všechny děly tak nějak v podstatě najednou. Nebo respektive děli se najednou na různých místech a není teda úplně reálně možný mluvit o tom nějak lineárně, nějak kontinuálně. Takže my budeme možná trošičku skákat, já se pokusím držet se aspoň trošku informací, které jsou na Wikině, co se týče časových událostí nebo časových údajů, ale prostě počítejte s tím, že tohle to bude trošičku zmatečný. A je to takový trošku jako předznamenání toho, co, jak bude vypadat celý naše povídání o horově kacířství. Bude to jeden velký myšmaš informací o různých věcech, protože bylo to 9 let strašného průšvihu a všechno se to dělo najednou, na tisíce planet najednou, takže jak jsem říkal, není možný to podchytit nějak jako kontinuálně a rozumně. Takže budeme skákat tam a zpátky, tak snad se v tom dokážeme my sami nějak zorientovat. No, chtěl bys nám něco říct, Nory? Prosím? Chtěl bys nám něco říct? V podstatě, jako, já si myslím, že jsi to shrnul docela dobře, že prostě my jsme to měli, no, tady se odkazuju na něco, co jsme furt ještě nespachtili, ale jako, myslím si, že už asi to nikdy dohromady nedáme. Což je ta prezentace, kterou jsme měli na posledním roce na Tahu. Kdy my jsme tam právě měli jako prezentaci na to, co to jako je Horus Heresy. A měli jsme tam výčet v podstatě těch největších jako pivotálních momentů nebo prostě konfliktů a tak dále. celý války, celého Horova kacířství. Bylo to na 3 celý slidy. A v podstatě jsme takhle jenom přejeli, protože jsme neměli čas jako přesně jak to mi říkalo, jako čeká nás neuvěřitelné množství jako informací a jako pravě takhle. Pokud to od nás bude chaotický, tak se omlouváme, ale prostě jako vyznat se v tomhle je prostě jako šílený. Řeknu k tomu v podstatě jenom tohle. Myslím si, že to je jako
tomhle tématu nic dalšího jako není potřeba říct. Můžeme se asi rovnou vrhnout na co pro mě asi ta Nike, že jo? Jo, zmíníme si na začátek jednu takovou jako trošičku vedlejší věc, která ale měla v budoucnu mnohem silnější dopad, vlastně jako extrémně důležitý dopad konkrétně na primarchu Fulgrima, primarchu Ježišmarja, zachraň mě, Emperor's Children. A to je dobytí, nebo respektive vyhlazení světa 28.3, konkrétně, který, jako, jak se nazýval, tak Laeran. My jsme se bavili, myslím, že to byl nějaký ten druhý stream, možná dokonce hned první, jakým způsobem se pojmenovávaly světy, takže jenom v rychlosti. Jo. 28 znamená 28. expediční výprava a 3. třetí svět, který tato expediční flotila objevila, dobila, přidala k impériu a tak dále a tak dále. Otázka je, co je vlastně důležité pro horu z Heresy, velké bitvy anebo události mimo bojiště. Hele, obojí. My dneska se nebudeme bavit o velkých bitvách, v tom bude trošičku jako jiný ten stream, než co je jako zbytek Warhammeru, protože to jsou jenom nekonečně velký souboje, nekonečně velkých armád. Dneska to budou spíš ty, řekněme, do určitý míry zákulisní věci a samozřejmě ty velký boje potom nastanou po začátku Horova kacířství. Vlastně do toho začátku Horova kacířství tak těch jako extrémně rozhodných bitev nebylo takový množství a potom jako v podstatě Horovo kacířství je o těch obrovských bitvách a zároveň, ale no přesně, prostě obojí. Já bych to tady nějak jenom trošičku obhájil jakoby ještě za sebe. Zrovna u Heresy jako je strašně dobře zpracovaný, že to, že jako máte tam jako obrovský záběr toho na co se soustředíte. Protkanej konáním jednotlivých postav, které jsou v podstatě jako v kontextu jako drobounky, ale prostě nějakým způsobem ovlivňují ten výsledek, ať už k dobrýmu nebo špatnému. A když jsem nad tím teďka přemýšlel, já osobně bych vlastně tu celou jako storku shrnul jako rozhodnutí vede k bitce, bitka vede k rozhodnutí a tak dále a furt takhle a furt dokola se točíme, dokud to prostě nedopadlo, jak to nedopadlo. V podstatě Horus Heresy je svým způsobem, když to hodně zjednodušeně shrnu, série historických románů ze sci-fi. V podstatě na některé rozhodnutí, jako podstatné rozhodnutí, samozřejmě ne kdy prostě půjde Fulgrim, nebo kdy půjde ten Ahriman na oběd. To ne, ale prostě to prostě, jako ty jednotlivé události jsou mezi sebou dost protkaný a jako nejde. Samozřejmě můžeme říct, že se tady budeme bavit jenom o bitkách, ale potom budete postrádat kontext. Uh-huh. Jo, ten kontext je tam důležitý. Jo, rozhodně. A jak píše ještě Mety, zvolit si představení některých hráčů, jako je třeba současný šéf Dark Admechu, tak to určitě, tyhle ty věci určitě budou. Co se týče třeba pádu mechanika, tak o tom rozhodně chceme mluvit, nebo to nevím jak ty Snory, ale já určitě to chci zmínit. Když jsme se o tom trošilinku bavili někdy, nejsem si úplně jistý kdy, ale mluvili jsme o tom trošilinku, tak... Jak jsme se o tom opřeli, ale... Už ani nevím, v jakém to bylo kontextu, ale přesně tyhle věci, nějaký to politikaření a tak určitě o tom chceme mluvit, protože přesně jak jsi říkal, chyběl by kontext a chyběl by takový ten pohled, proč se ty jednotlivý třeba ty velké války nebo velké bitvy děly, protože často bez nich, bez toho nějakého toho představení těch zákulisních věcí, které se děly, tak nedává smysl, že by se třeba tyhle ty dvě strany proti sobě postavily, nebo že by vůbec jako k takovýhle události došlo. Takže určitě budeme mluvit i o takovýchto věcech.
Ještě se mi líbí, jak to teďka nety schrnul, že bys skoro povedal jako současníku, který žije v časech legend, který jsou jako zažraný do lidí, co znají jako 40. A tohle jako ještě řeknu, docela dobrý point. Že vlastně, jak to říct? Řeknu to ze své perspektivy. Já už jsem možná svoji historii nějak trošičku omílal, pokud se opakuje moc, tak se omlouvám. Ale já jsem začínal vlastně nenutně s modelama, ale zajímat se o Warhammer na základní škole. A tam jsem měl, jako jak jsem postupně odkryval ten lore, a já jsem opravdu třeba potom celou střední školu trávil tím, že jsem prostě jako se prokousával tím lorem na Vekyně, nebo prostě kde byly informace. A dávalo mi to takový pocit, který asi už nikdy nebudu mít upřímně. Dávalo mi to pocit toho, že prostě odkrývám něco zapomenutého, odkrývám něco skrytého. A hodně jsem se právě jako zabýval jako Horus Heresy a prostě Primarchama a tak dále. A to byla prostě pátá edice, to prostě jako minimálně, pokud byly nějaké informace, nevěděl jsem o nich. Těch informací o této periodě prostě bylo kriticky málo, fakt strašně málo. A trošičku ten pocit jsem měl, když jsem se, nebo tenhle pocit, který jsem teďka popsal, tak jsem potom částečně měl, ale dobře, už jsem jako věděl kvanta jiných věcí, ale vrátil se mi trochu tenhle ten pocit právě, když jsem začal jako se ponořovat, když prostě už byly informace o Horus Heresy. Prostě přesně, jak mi ty psal, jako já jsem vycházel z té 40. Prostě vycházel jsem z nějaký jako doby ignorance a absolutního jako nedostatku informací. A najednou se přede mnou otevřel jako tenhle ten svět toho, co bylo, což mimochodem jako i když třeba ty knížky nejsou úplně ideální, tak ale jako potlesk autorům, protože jako ten pocit toho, že odkryváte nějakou legendu, a tam je a jako udělali to fakt dobře. Samozřejmě jako ty knížky a některý autoři Bowden mají svoje jako problémy, ale prostě přidávají do toho světa nějaký jako přidávají něco, co se potom mění ve váš pocit. A to je za mě jako ta podstatná věc. V tom jsou hrozně krásné ty knížky Black Library, že jo? Celá ta série Horova kacířství, mm-hmm. Ty první tři knihy, to postupní odkryvání. Pro mě tenkrát, když jsem to četl poprvé, tak to byl přesně jako vstup do toho univerza, protože já jsem tímhle tím začal, já jsem 40 do určitý míry docela nepolíbený. A kromě nějakých konkrétních událostí, ale tak právě přesně to odkrývání nějaký té záhady a toho prostě, proč se ty věci děly, tak to je jako, to bylo fakt super. A možná i do určitý míry by tyhle ty streamy mohly tak fungovat, že vlastně představme si, že jsme prostě v tom 40. tisíciletí o tomhle té události nevíme vůbec nic a nám Inkvizice dočasně povolila to s váma sdílet a až skončíme, tak nás zavřou. Ne. Očistí nás svatým plamenem. Jo, tohle je víceméně něco jako na co už jsme avizovali, že bychom to jako částečně takhle chtěli. Mm-hmm. Chtěli brát. Myslím si, že Inkvizice moc neocení je to, že na jako jedné lekci žeru pizzu. Ale pokud je to svatá pizza, tak asi v pohodě. No, je salbáče. No, to je svatý. Ok, jak myslíš? Tak jo. Jdeme na to. Ale. Ano, začneme teda, jak jsem říkal, Čovaňku, ty vole, vítej. Ty nejsi v práci, cože? Všichni lojální subjekty Impéria. Ano, my lojální subjekty Impéria se budeme bavit o velmi neloajálních věcech. A pojďme, jdeme na to. Začneme tedy Laeranem. Svět, na který natrefila 28. Expediční flotila pod vedením Emperor's Children a samotného Fulgrima. Byl to svět vodní, na kterém existovalo jenom pár kontinentů, no takových pseudokontinentů na
jako speciálních takových divných pilířích. Krásně je to popsaný v knize Fulgrim, když tak doporučuju. A kde existovaly Xenoťané, kteří se nazývali Laer. Byly to takový, pro vás, co víte, jak vypadá 40-kový model Fulgrima, jako Demon Primarka, tak zhruba podobně vypadaly i ty Laer. Byly to takový v podstatě hadi, něco jako meduza prostě do určitý míry. Akorát měli malinko víc ještě říct tváře, pokud si to dobře pamatuju. Já mám dojem, že vypadá jako ty sliti od Dark Eldaru. Ano, to je docela hezký popis. Takže nějaká kombinace prostě tohohle z toho Gorgon, jako Meduzy a možná třeba Naga z Warcraftu, tak jako nějaká kombinace takovýchhle bytostí. A který nebyly nijak jako extra zajímavý. Jediný vlastně, co na nich bylo to nejdůležitější, bylo to, že za prvý Fulgrim si na tomhle světě chtěl dokázat svoji dokonalost, protože tím Emperor's Children trpěli do určitý míry vlastně ten perfekcionismus a snaha dokázat, že jsou nejlepší a jako po všech stránkách, tak slíbil, že ano, to byl cíl, aby vám rupla cévka všem. Tak si chtěl si dokázat, že celý tenhle ten svět podmaní během jediného měsíce, což se mu teda nakonec nepodařilo, myslím, že mu to trvalo půl roku, ale i tak to byl poměrně značný výkon, protože ty bitvy s nimi byly náročný už jenom proto, že ten svět byl vodní, takže Imperium na tohle ten druh války nebyl úplně připravený. Ale nakonec se Fulgrimovi podařilo probojovat se až do posledního místa, což byl obrovský chrám, který byl zasvěcený nějaký neznámý bytosti. A krom nějakých hadích orgií a takovejhlech legrací, které se tam děly, tak Fulgrima zaujala jedna zbraň, která ležela, kterou teď nejsem si úplně jistý, jestli ležela na oltáři, nebo jestli držela socha nějakého jednoprsatého býka nebo něco v tomhle tom duchu. Už nejspíš chápete, že se jednalo o chrám zasvěcený bohu Slanéšovi. A tato čepel tak Fulgrima zaujala natolik a vlastně do ní jako k němu nějakým způsobem promluvala, že si ji z toho světa odnesl. Pokud se nepletu, tak ji nosí i ve 40. Snad když tak mě oprav. Já si myslím, že ten Blade of Lair, tak že on ji furt má. Že to je jedna z těch čepelí, který on třímá. Tohle upřímně nedokážu říct ve 40. Protože čistě teoreticky ji furt nosí, ale nedá se to úplně ověřit vzhledem k tomu, že Fulgrim jako prakticky jako ve 40 nedělá nic. Ale na tom pravděpodobně to, o čem mluvíš, tak je ten 30-kový model, který teďka vychází a tam ho má. Jo. Na Wikině se teda píše, že ho současný době nosí Lucius, ale... To se mi nezdá vůbec. Jako, no, to je jedno. Prostě zkrátka jednoduše ta zbraň stále přežívá i po těch deseti tisících letech. Zmiňujeme si to proto. Zbraně. Ano, evidentně dobře, evidentně to trpaslíci zvládli. Ta zbraně, celá tato událost je do určitý míry důležitá nebýt právě týhletý zbraně, kterou Fulgrim začal nosit. Ta zbraň byla to jako démonní zbraň. To zní hrozně divně, ale prostě byla to zbraň s démonem, ne, třeba? Hele, on fakt má. Jo, OK, kdo, Lucius nebo? Lucius. Já jako, ono to do určitý měry jako relativně jedno, ale důležitý je, že ta zbraň furt jako působí bolest po galaxii. Jo, ale promiň jenom, co mi přijde opravdu vtipný, je, že na Wikině je to popisovaný jako Relic Power Sword from the Great Crusade. No, tak jako ona anatema do určitý míry taky, že jo, jako byl to jako relik, byla jasně, to jako relikvě, jasně, že jo. Jasně, ale nebyl to Power Sword. No, je to rozhodně, no, to je jedno, to je jedno. Fajn, tahle se zbraň, posednutá démonem, tak vlastně po poměrně dlouhou dobu šikanovala Jasně, jdu zeslabit muziku. Jo, super. Tato zbraň otravovala Fulgrimovi mysl
až ho vehnala definitivně do náruče Slanéše. A jak tomu přesně došlo, to si ještě povíme, a co to přesně znamenalo. A taky si povíme, proč jeden konkrétní příběh v rámci Horvaka je úplná blbost. Už jsem se nad tím rozčiloval několikrát a v rámci tohohle se nad tím rozčilím ještě jednou. Prozatím jediné, co si pamatujte, je, že od počátku 31. milénia Fulgrim nosí démonem posedlou zbraň. Tak jo. Lekia? Můžem. Trošku filozoficky? No, jsem na to zvědavý. Dobrý, tak já jdu přejmenovat stream. Asi tomu půjdem naproti a já řeknu, že nejdřív se krátce pobavíme o tom, o co šlo, řekneme si, jak to dopadlo, a pak budeme diskutovat, co si o tom myslíme. Já si mezi tím, jestli chceš, můžeš to nějak uvíct, a já se zatím najdu, jak kdo hlasoval. Protože... Jo. Není já to úplně myslím, docela... Promiň, jenom myslím, není to úplně podstatná informace. Je třeba zajímavý, že Mortarion, který se jako... Co se týče nějakých jako... Řekněme používání warpových schopností, tak jako se tím úplně vyloženě netajil, tak byl proti. Z tohohle důvodu bych se na to chtěl podívat. Mrkni na to. Ano, přesně tak. Hele, my ty řekneme si určitě. Tak jo, Nikia. Planeta, která sama o sobě nebyla vůbec ničím důležitá. Byl to prostě jeden nekonečný vulkán. Ta planeta byla neosídlená, nedalo se na ní žít. A právě jediný, čím byla zajímavá, tak bylo tím, že se na ní pořádal takzvaný koncil. Koncil, ano. Ono je to v češtině. V češtině je to koncil nikejský. Takže koncil, no prostě Nikea. Protože koncil nikejský je teda fakt tragédie. Když je to vlastně asi docela správně. Nebo to můžeme říkat nekoncil. Nikoncil, budeme to říkat nikoncil, to je krásný, ano. Takže když došlo k nikoncilu, tak vlastně víte určitě, ale mělo se vlastně rozhodnout o osudu Sykrů v rámci legií Mariňák, v rámci legií ve Velký křížový výpravě. Jo, ano, Mety, to je přesně ono. Bylo to na základě několika věcí, vedlo k tomu několik věcí. Primární, nebo velká část toho bylo, že poměrně často se expediční flotily potkávaly s tím, že na planetách fungovaly takzvaní kouzelníci nebo čarodějové, zkrátka prostě ti, kteří ve 30. 40. miléniu jsou schopni využívat sily warpu v reálném světě. Ať už je to schopnost číst myšlenky, ať už je to schopnost vidět do budoucnosti, anebo používat zajímavější schopnosti typu I cast fireball a takovýhle legrace. Jenom tady doplním. Já si to úplně nepamatuju, ale viděl jsem teďka na netu jakoby rozdělení Sykrů. Od těch jako nejslabších po ty nejsilnější. A je to vlastně, vy máte Sykry, které jsou v podstatě latentní, to znamená, že jako nějaký jako schopnosti mají, ale třeba o nich neví a ty schopnosti se nemusí vůbec probudit za celý jejich život. Pokud se probudí, pravděpodobně jako ty schopnosti, které budou mít, nebudou nějak extra silný. Postupně od tohohle se to scaluje, nebo prostě jako zvedá se ta nebezpečnost. A jde to až do naprosto jako šílených rovin, kdy ten Syker je doslova do písmene schopnej jako ohejbat realitu na velice širokém spektru a na velice jako velkým území. V podstatě ten nejsilnější tak jako v podstatě funguje jako chodící singularita, jo? Ale jako u těchto Sykrů tak
u těch hodně nebo extrémně silných, tak ty jsou neuvěřitelně jako jak to říct, prostě neobjevují se tak, jako objeví se třeba, nevím, jeden z několika milionů, trilionů má takovouhle sílu, ale i prostě jako Psyker slabšího rázu, tak může jako značně rozhodit nějakou lokální stabilitu, nebo jako, co je teda prokázané vlastně z této perspektivy, vlastně z perspektivy Great Crusade, že jeden nehlídaný Psyker může jako tím, že prostě otevře svoji mysl warpu, zrušit celý svět. Mhm, mhm. Tam právě i proto, to... I proto existují černý lodě, že jo? Jo, jo, přesně tak. Jinak, pokud byste nevěděli, černý lodě lítají po galaxii a sbírají Psykry. V podstatě jo. Imperium to Imperium v téhletý době a následně potom až do 41. milénia má praxi, že některý Psykry vezme, nebo drtivá většina Psykrů cestuje na Terru. Na Terře jsou v podstatě rozdělený, z některých se stávají astropati, některý přidají do Astronomikána, z některých se stávají Primary Psykry. Primary Psykry je v podstatě někde na střední úrovni těch Psykrů, ale řeknu, že ta síla potom jako čím vyšší level, tím jako roste exponenciálně. Nebo prostě fungují jako krmivo pro císaře nebo prostě milion dalších využití. Jo, a třeba císař tak měl své zkušenosti se Psykrama i z doby Unification Wars. Na Terře se v té době, neříkám skrývalo, ale prostě přebývalo několik Psykrů, který víceméně tvořili takovou tu vrchní garnituru tyranů tehdejší Terry. Mm-hmm. Takže i tohle se řešilo, jenom omlouvám se ještě, než se posuneme k tomu koncilu jako takovýmu. Řeknu jednu věc, a to je docela podstatný, co se třeba Astartes týče. Do téhle doby se Magnus snažil prokázat, že kontrolovaný využití psychických schopností může jako benefitovat tý daný legii nebo tý daný síle, která zrovna prostě někde fungovala, někde bojovala. Což bylo celkem jako vtipný, vzhledem k tomu, že jeho vlastní legie na tohle nebrala absolutně žádný ohled a prostě jako blástila, jako znala za vodný. Ale OK, prostě přišel s programem, který se nazýval Librarius Project, prostě projekt Librarius, kdy, jestli si to pamatuju dobře, tak Thousandsoni vlastně nabízeli ostatním legím možnost trénovat jejich vlastní Psykry. Tak, mm-hmm. aby ty svoje síly uměly využívat, aby byly efektivní a hlavně, aby byly kontrolovaný. Jenom ještě řeknu takový ty hučky, které mají librarieni od Mariňáků ve 41. miléniu, v téhle době neexistovaly. Říká se tomu psychic hood, funguje to v podstatě jako taková pojistka. Prostě drží toho librariena nějak na úzdě a neneguje, ale limituje vlastně schopnost toho daného Psykra prostě vybuchnout, když to hodně zjednoduším. Nebo prostě ztratit kontrolu. Já teda jenom s tebou nebudu souhlasit, že neexistovali, protože Zahariel z Dark Angelů jí nosil. Což takže je... nebyly tak rozšířený, ale existovat museli. Dobře, tak řeknu, že... Ne, jenom, ale vlastně, když o tom tak přemýšlím, tak to je takový jako zvláštní, že by Zahariel měl tuhletu kápi. Mně osobně tohle přijde jako... lorová nesrovnalost. A protože mám jako vehementní dojem, že v této době to minimálně to nebyl standard. No to rozhodně ne, nechci to určitě ne. Nechci říct, že takováhle technologie nebyla k dispozici vůbec, jako od někud se vzít musela, ale rozhodně to nebyla prostě jako
věc, kterou by měli k dispozici úplně všichni. A jenom se omlouvám, musím si hodit mobil na nabíječku, za minutku jsem zpátky. Jo. Jo, jo. Takže jak jsme se s tím říkali, jednalo se o ty nebezpeční cykry, který, nebo jednalo se o tom nebezpečí cykrů, který nebyly kontrolovaný impériem, a zároveň teda i možnosti využití, ale zároveň nebezpečí cykrů, nebo teda librarianů, který jsou v rámci jednotlivých legií. Zrovna ten Magnus je takový zajímavý případ. Vlastně i na co se reagovalo, byla takzvaná flesh change, neboli teda změna těla, kdy právě hodně psychicky aktivní Thousand Sons, který když příliš otevřeli svoji mysl varpu, tak se z nich staly v podstatě demon spawn, neboli prostě výplody démonů v podstatě. A vítej, no. Ano, vítej, chyběl si nám moc. Takže vlastně ten problém toho flash change tak existoval dávno před nalezením Magnusa, a Magnus do určitý míry dokázal tuhle změnu potlačit. Ale jak se člověk dokáže dočíst v rámci knihy, tak to bylo na základě toho, že do určitý míry prodal duši své legie, aniž by o tom úplně věděl. Ale to je potom na jiný povídání. Takže zkrátka jednoduše Nekoncil, jak jsme říkali, ano, tak byl teda, měl rozhodnout o osudu Cykru v rámci legií. No, sešel se tam císař společně s Malkadorem a sešlo se tam poměrně velké množství zástupců jednotlivých legií, ať už to byly samotní primarchové, anebo vyslanci těch jednotlivých legií. Tady máš soupis, no, pojdej. Já bych do tohohle jenom vložil, jako nechci, aby to vypadalo jako prostě středověký koncil, kde se sešli, teď to hodně zjednodušuju, omlouvám se, pokud tady máme nějakého historika, ale kde jako nechci, aby se si to představovali jako něco, kde se prostě sešli čtyři starý dědci a jako měsíc přemýšleli o jednom problému. Ani náhodou. Tenhle ten koncil byla obrovská politická událost. A taky to reflektovalo, kolik se toho koncilu účastnilo lidí. Těch lidí byly desetitisíce. Byly to desetitisíce lidí z nejvyšší vrstvy smetánky tehdejšího impéria. A tahle ta událost byla skvělá možnost, jak ať už otevřeně nebo za zavřenýma dveřma prostě dohodovat nějaký dohody, aliance, jo. Vlastně, jo, to, co jsem řekl, a zároveň rovnat účty. To je podstatná záležitost, takže potom, co ten koncil jako skončil, tak jako se po prostorách vlastně toho paláce, když to takhle řeknu, kde se ten koncil udával, nebo děl, tak našli jako docela obrovské množství mrtvol. Jo, to je velká pravda. ať už mezi lidma, i mezi mariňákama, a možná dokonce i jeden kustodián tam chcípnul? Teď si nejsem úplně jistý, jeden kustodián tam zařval. To si taky nejsem jistý, ale jako musím podotknout a stresovat, že tato událost byla jako těžce politická a těžce brutální, říkám, sešlo se tam jako obrovský množství lidí a... nice, hezký nety. Jako primárním cílem tohohle koncilu bylo logicky prostě, nebo vzhledem k tomu, o čem to bylo, tak prostě dohodnout se na tom, jak naložit se Cykrama. A zároveň jako to sloužilo jako prostě jakýkoliv kongres nebo jakákoliv konference, prostě dohaduje se tam kvanta věcí jako bokem. Seznam účastníků mám. Jo. A bylo to opravdu jako to je událost, která se udá jednou za prostě jako 100 let. Samozřejmě jako účastnil se císař,
jeho pobočník Malkador, Kelbor Hall, Fabricator General přímo z Marsu, tábor Ludovicia, což byl Lord Militant, vlastně jeden ze dvou přítomných vlastně velitelů, vrchních velitelů Imperiální Auxilie, druhým byl Haldane Malon, následně Konstanca Swati Falcon, jména jsou trošičku zamotaný, každopádně tahle paní byla Grand Admiral Imperiálního námořnictva. Jalisco de Jericho Huerta, Okolex Magistres z Ordo Astra Telepatica, opět nejvyšší postavený. Konstantin Valdor, Captain General a Chief Custodian Legia Custodies. Následně, teď se dostáváme k primarchům. Lion L. Johnson. Takže teda ty primarchové tam teda nebyly všichni. Snad. Nebyly všichni. To jsou jenom jako názory těch jednotlivých, potom když se o tom mluvilo. Co se týče primarchů, tak já se nejsem úplně jistý, kdo přesně tam všechno byl, ale rozhodně se toho účastnil Liman, účastnil se toho Mortarion, samozřejmě Magnus, myslím si, že tam byl Lorgar, Lorgar tam nebyl, Lorgar myslím, že vyslal jenom Ereba. Mortarion myslím, anebo že byl. Mortarion byl určitě. Hele. A možná Corvus. Ale já se najdu knihu a řeknu vám to přesně. Jo, buďte godnej. Teď odešel hlavní mluvitel a já nemám co říkat, to je špatný. Jak se máte? Jo, dobrý, už je zpátky, je to dobrý, jsem zachráněný. Takže, jdu hledat. Kde dám. Jo, takže Liman, Mortarion, a co se týče Worldbearers, tak myslím, že Lorgar samotný tam nebyl, že Lorgar tam vyslal... No tam zástupu, no. Korfareona možná, čekej. To vyslal toho pravýho. nevím, počkejte, já to ještě dogooglím, nicméně. Často se můžeme setkat s tím, že koncil Nikejský nebyl v podstatě koncil, ale bylo to v podstatě odsouzení Magnuse, protože ono do určitý míry ten celý ten koncil vzniknul, nebo prostě už se na něj šlo s tím, že prostě Magnus bude odsouzený za svoje v podstatě hříchy a že Sykři nebudou prostě oficiálně podporovaný, kromě těch, kteří jsou nezbytní pro fungování Impéria. To znamená astropati a navigátoři. Tyhle dva druhy Sykrů budou oficiálně podporovaný a ty jediný opravdu můžou zůstat. To už bylo vlastně do určitý míry rozhodnutý předem. Nicméně císař chtěl nějakým způsobem takhle. Tady se je dost složitý říct, jestli císař věděl vůbec, co dělá tímhle s tím. Protože jakoby celkově to nepůsobilo, že by se o tom chtěl tam někdo bavit, spíš to prostě vypadalo jako, že jsme tady rozhodnutí, jenom se pojďme prostě říct, že to takhle bude a pojďme u toho přítomní. Pokud to tak bylo, což jako to je přesně jako jedna z těch věcí, kterou jako nezodpovíme, bohužel, ale pokud to tak bylo, tak to bylo v podstatě divadlo a bylo to velmi dlouhý divadlo, jo, to prostě ten koncert jako nebyl hotovej za den. Já schválně zkusím najít, jestli tady bude, jak dlouho ten koncil trval. Lol, to jsem. Ale bylo to v řádu týdnů. Já si taky myslím, že dokonce měsíců. Bylo to hrozně dlouhý, protože každý, kdo tam byl, tak měl právo dát svoje vyjádření k tomu danému tématu. A když si řekneme, že tam byly lidi, že tam byly jako postavy typu Liman, pro kterého se to hodně týkalo, bytosti jako Mortarion, nebo pokud tam byl doslova kdokoliv z Worldbearers, a nebo sám Magnus, tak každý to jednotlivý svědectví trvalo prostě v řádu dní do určitý míry. Mm-hmm. V té knize je to trošku... Pokud jste někdy viděli jednání parlamentu v televizi, tak jo, takhle nějak to vypadalo, ale horší. Zjistil jsem zajímavou věc, první koncil Nikejský, tak byla reálná událost v lidské historii, to jsem nevěděl, hustý. Jo. To jsem se zase
To je zase, tyjo, to je jak originální, změníme jedno písmenko a půjde. Dobře, jedeme dál. Kat. Tak, Council of Nikea, Lexikánum, tak jo, nesenec to Lexikánum. Jedeme dál. No, jenom kde jsem skončil. Fajn. V rámci tohohle z toho v podstatě odsouzení Magnuse do určitý míry debaty, tak císař chtěl nějakým způsobem Magnusovi dát možnost, aby se vyjádřil a nějakým způsobem zkusil obhájit chování svoje i svý legie. Nicméně Magnus je tam potom docela slušně podřezal vlastní větev, když využil Platónova připodobnění mužů zavřených v jeskyni. Pro vás, co si něco pamatujete z hodin filozofie, tak budete vědět, pro vás, co ne, tak si řekneme. Nicméně tím vlastně císaři definitivně dal najevo, že jako do určitý míry sám neví, co říká, a především, že prostě jenom lže. Naser. Protože. A teda. Tak jo, jde to najít, hned to bude. Řekni nám něco hezkýho. Jestli chceš, jako můžu tady zatím projet jako z těch hlavních hráčů, kdo jak podporoval nebo nepodporoval Sykry? Můžeš. Fajn, tak začneme od císaře. U císaře se jako neví úplně, jako jestli byl pro nebo proti, nebo jaký vlastně byly jeho plány. Každopádně on na tom koncilu fungoval v podstatě jako mediátor a jako rozhodčí. On sám jako svůj názor na tohle téma neřekl, ale vlastně po tom, co vyslech všechny zúčastněný a potom, co jako si to nějak pravděpodobně probral v hlavě, tak jeho rozhodnutí bylo finální. To znamená, císař jakoby se k tomu nevyjadřoval a jeho postoj není známý. Uh-huh. Stejně jako u Malkadora, to je jak přes kopírák. Kelbor Hal, tak ten byl jako vehementně proti. Ten prostě jako byl to jeden z těch, který se jich bytostně nesnášel, což je jako hrozně vtipný vzhledem k tomu, co jako začal ten mechanikum dělat následně, ale v pohodě, nevadí. Vrchní velení Imperial Auxilia se nestavilo ani na jednu stranu, to jsou ty dva jedinci, který jsem tady říkal. Grand Admiral Imperiálního námořnictva byla vehementně proti. Okulex Magistr Ordo Astra Telepatica se k tomu nevyjadřoval, držel se na neutrální půdě, stejně jako Konstantin Valdor. Z primarchů Lion L. Johnson teď jenom teda tak Lion, že jo. Jenom teda z těch primarchů, který tam teda jako fyzicky fakt byli, tak to byl Limon, Mortarion, Rogaldorn, Sanguinius a samozřejmě Magnus a fakt? Fulgrim, jasně, Fulgrim a Corvus Corax. Takže to to jsou ty, jako který buď to svědčili pro nebo proti, a každý se k tomu stavil jinak. Corvus, který teda zrovna jako Warpu využíval nesmyslně moc, tak ten byl proti. Samozřejmě. Fulgrim byl pro, ten vlastně, protože Fulgrim do určitý míry nebyl Magnusovi nějak extra vzdálený, nebo respektive neměl proti němu nějakou extra velkou pivku, tak ten se k tomu stavil kladně. Lehman, tak ten samozřejmě byl striktně proti. Mortarion byl striktně proti, taky nesmysl. Rogaldorn, u něj se dá docela pochopit, že byl proti. Sanguinius byl pro. Sanguinius vlastně, pokud si dobře pamatuju, tak jako jeho svědectví bylo takový jako relativně neutrální, typu může to pomoct, musíme na to ale být opatrný. Jestli teda můžu, jak se k tomu stavili všichni primarchové, projedu to velice rychle. Lionel Johnson je asi nejvtipnější, ten jako se nestavil ani na jednu stranu, ale souhlasil vlastně s tím, aby si to Magnus vyžeral. Fulgrim teda jako proponoval. Perturabo, no tak ten prostě, pokud to není železný, tak je proti.
Jagatai podporoval používání Psycru, Lehman Russ byl vehementně proti a taky si jako taky mu málem během koncilu praskla CFka. Ano, to není v téhle knize. Jsem to bezpůsob. Není, nevadí. Rogaldon byl, nejde říct, že by byl proti, a řeknu spíš, že jako nebyl pro nějaký aktivní, jako pro nějaký jako otevřený a nekontrolovaný jako používání, ale že by se stavil prostě vyloženě třeba na stranu Lehmana Russe, to ne. Konrad Cruz podporoval, Sanguinius byl proponentem, Ferus Manus opět, pokud to není železný, tak ho to nezajímá, zase ne, že by byl vehementně proti, ale prostě ho to nezajímalo. Rubut Gilliman, proponent, ale méně vokální. Mortarion... Jsi vynechal si Angrona, který jo, Angron, vehementně proti. No tak to asi není potřeba zmiňovat, ale omlouvám se, vynechal jsem, Angron byl vehementně proti, protože Korn and shit. Mortarion, to byl teda ten další, který si málem vyřeval CFku. Magnus překvapivě byl pro, adamantně pro. Horus, protože diplomat, tak ten se nestavil ani na jednu stranu. Lorgar podporoval, Vulkan podporoval. Corvus souhlasil s tím, aby si to Magnus vyžral. To je jediný, co je tady napsaný. A Alpharius podporoval. Pak tady jsou uvedený vlastně z různých legií, ale ty v podstatě všichni podporujou. Buď, anebo jsou prostě na straně svého primarchy. No, takže takže to... třeba přesně zástupci Salamandrů nebo White Scars, tak ty byly prostě, ty následovali názor svého primarchy. A vlastně... Co pak? No to co píšem, ty Angron neřekl nic, jen hodil tři mrtvoly na podium. Nikdo neví, jestli byl pro nebo proti, to je výborný. Ale on tam sice Angron sám nebyl, ale měl tam zástupce, hned najdu kterýho, vteřinečku. A předpokládám, že teda jakože Angron sám nemohl hodit nic na podium, ale předpokládám, že neznámý zástupce World Eaters to pravděpodobně udělal, takže... Fajn, takže zhruba takhle. Vlastně do určitý míry Imperium tady stálo jakoby prostě 50 na 50, i když se teda spíš jako přiklánělo k tomu, aby buď to Psykři nebyly, anebo aby byly pořádně, nebo aby byly pořádně kontrolovaný. Mm-hmm. Na druhou stranu i ty argumenty byly o tom, že ta kontrola těma Psykrama je hrozně těžká, takže není úplně reálně možný to zvládnout. Zajímalo by možná, jako si pojďme si říct, co řekl sám Magnus o tom. Je hrozně hezký v knize Prospero Burns, tak tam vlastně je celý ten koncil vypsaný. A je to teda z pohledu Ahrimana. Vlastně celá ta kniha je primárně z pohledu Ahrimana. A je tam vlastně situace, kdy on stojí někde bůh ví kolik kilometrů vysoko a jenom hledí na svého primarchu, jak se snaží prostě obhájet svoje názory. Ale jak se mu to strašným způsobem nedaří, jak cítí celý ten koncil je, ať už je jako pro nebo proti těm Psykrům, tak je prostě proti Magnusovi. To je tam hrozně hezký. To je docela dobrý point a to je něco, co jsem chtěl jako zmínit, že minimálně v některých případech těch primarchů, který byli přítomní, tak to... Já osobně z toho mám, a teďka to mě mě klidně oprav, jo, ale já osobně z toho mám pocit, že prostě oni tam nebyli proto, aby vyjádřili svůj pocit ohledně Psykru, ale aby vyjádřili svoje osobní pocity ohledně Magnuse. Celý ten koncil byl takhle pojatý, ano? No. A teda jenom důležitý si říct, že tohle to bylo jako ještě nějakou dobu předtím, než co došlo s tím k tomu problému s probouráním Webway a Magnusovi, o kterém jsme se bavili. To bylo vlastně v podstatě tohle bylo ještě jako do určitý míry nevinný, řekněme, respektive kdyby to mělo být po, což samozřejmě nešlo, ale kdyby to mělo být po, tak prostě tam si myslím, že by Magnus se na místě odpravili. Pro mě je to docela jako obrovská to, nebo jako znatelná ukázka toho, jak neuvěřitelně brutální byla imperiální politika.
Že prostě pokud si, i když jsi prostě primárcha, tak prostě pokud vystoupíš z řady oproti většině, tak prostě přijde koncil a sebere ti jako drtivou většinu bojové síly, kterou máš. Protože řekněme si na rovinu, Thousands oni nebyli jako po celou dobu Great Crusade nějaký jako objemný, co se počtu týče, ale jako jejich největší síla a v podstatě jakoby bojový multiplikátor, který měli, tak byly právě ty jako síly toho Psykra, který jim dovolovali prostě splňovat úkoly, který by normálně zabrali třeba jako 10 nebo 20 násobek potřební síly, jo. A ne, že by prostě jako přišel koncil, nemůžete používat Psykry a Thousands oni byli jako k ničemu, ale prostě jako podepsalo se to na nich. Dost značně, vemte taky v potaz, jakoby, jak vypadá, nebo jak vypadalo Prospero, jo. Prospero je prostě jedno město, jenom Tiska. A zbytek planety je prostě jako neobyvatelný, protože je prostě warp shit z minulosti. To znamená ten jako ten potenciální ten potenciální základ rekrutů je strašně malý oproti jiným legiím. Jo. A co si ještě k tomu můžeme určitě říct jako takovou věc, která by mohla do určitý míry dát pohled na to, jak strašně neférový celý ten koncil byl, tak je i to, že v knize je popisovaný, jak celý ten koncil vypadal. Byl prostě nějaký obrovský pódium, byl tam vlastně pulpit pro řečníka a naproti tomu tak byl císař, hned za ním Malkador a nějací nejvyšší představitelé impéria. Pod tímhle tím prostorem, kde stál císař, nebo kde seděl císař, tak se nacházelo několik, řekněme, kojí, ve kterých byly postavy, ale jejich vlastně ze kterých byly vidět jenom siluety. Vlastně bylo tam nějaký speciální jako prostě pole, ať už psychický nebo nějaký silový, skrz který nebyl schopen prohlídnout ani sám Magnus, ani třeba Ahriman. Se nikdo z Thousand Suns, což normálně by pro ně neměla být žádná překážka něco takového prohlídnout, tak nedokázal prohlídnout tohleto pole a zjistit, kdo vlastně je ten, kdo bude vynášet ty svoje argumenty, ať už pro nebo proti. Což a vlastně v těchto těch kojích se nacházeli ti největší, jakoby ti, kteří byli nejvíc proti. Ať už to byli zástupci Space Wolves, kde konkrétně třeba Volnímanovi Magnus nevěděl, protože Magnus se nechal obklopit sestrama Ticha, to bylo taky hrozně krásně popsaný. Při kolem něj fellow, já nevím, kolik jich bylo, jestli jich bylo 12 nebo nějaký takovýhle množství, že vlastně tu jeho psychickou auru oni dokázali vynulovat. Zároveň je tam ale hrozně hezky popsaný, jak jemu to vůbec nic nedělalo, což bylo docela jako zajímavý, že v takovém jako přítomnosti takovýhle množství sester Ticha, tak Mlíman se cítil úplně v pohodě. A vlastně, takže jako tohle se nám vlastně může dát pohled na to, jak to fakt neférovej ten koncil celý byl. Zároveň ještě co tam bylo taky trošku neférový, že Amon, kapitán Thousandsonu a Equerry, což je, nevím, jak je to česky Snorri, to je... Equerry je pobočník? V podstatě pobočník, no takové to, prostě pobočník, pravá ruka, prostě... Jo. No. No, že Amon pobočník Magnuse, tak tou dobou byl to nebyl Amon, ale byl to démon. V pohodě, to se prostě může stát, takovýhle věci, běžný čtvrtek. Ale celkově to prostě byla hrozně neférová akce. Celá ta akce skončila tím, že císař teda vyzval Magnuse, aby se sám... Cože? Vysavač? Vše, cože? Já jsem něco vynechal. Magnus by neměl kouzlit nebo vydávat zvuk vysavače, měl by to zakázat. Jo, no, do určitý míry, ano. Jako jestli se chceme pobavit o tom, jak co říkal Lehman a jeho run prístinu. Ano, chceme. Ano, zrovna run prístinu, výborně, ty pokryt si největší, ty vole. Jako ty dva největší aktéři tohoto události byl teda Lehman společně se svými dvěma zástupci, a to konkrétně Awenem Helwintrem a Bjornem. Taky blbost potom té knize, ale to nebudeme řešit. Kdy teda Oin Helwinter, tak byl runový Helwinter
byl teda runový kněží, Rune Priest, a Bjorn prostě byl jedním z kapitánů v rámci Legie Space Wolves. Ti tam podali svoje svědectví a vlastně Lehman a jeho Legie se staly svědky toho, že... No, ano, přesně tak. Stali se svědky toho, jak Magnusova Legie prostě vyřešila nějaký konflikt magií a jim se to prostě nelíbilo. Už jenom proto, že se teda kvůli tomu málem povraždili navzájem. Byla teda ještě jako událost před tím koncelem Nikejským. Lehman odsoudil Magnuse, odsoudil jeho chování. Matika je warp shit, ano. Výborně, je skvělý, že tady máme zrovna Alíka na tohleto, to vyšlo krásně. Plán je úplně neuvěřitelným způsobem prostě hejtit Space Wolfy. Tak jo. Tady nebudeme mít tolik lidí potom. Odsoudil teda používání warpu, on a teda jeho, on a Oin, tak... Ale tohle tady se nedá pracovat. Tady se fakt nedá pracovat. Já se tak královsky bavím, to je skvělý. Já se fakt snažím. Chlostové nevíc. Co jak? Stačí hodit pár kostiček na zem a ono to nějak dopadne. Proč zapálím vám planetu hejznek, no tak jo. Hele, tak to přeberte ty vole, co my bychom se tady snažili. No to jsou šablony na zvířátka, ne? Tak to používají Rune Priesti. Víte co? Já na vás kašlu. Si to vyprávejte sami. Ne, povídej. My tě rádi posloucháme. Ne. V pohodě. Šablony jenom vlku. Výborný. Já to vzdávám. Wolf priest on a wolf on a thunder wolf wearing fucking wolf claws. Nice. Děkujeme za to. To je jedno. To je fakt jedno. Skvělý. Ta argumentace byla, že Rune Priesti nepoužívají sílu warpu, ale sílu bouře a že berou svoje schopnosti z run, když to hodně zjednoduším. Takže to s warpem nemá nic společného. Mm-hmm. Jistě, že. Díky hráči. Ja, samozřejmě. Ono tam potom, ty nevím, jestli je to v Thousand Suns, anebo v Prospero Burns, tak je tam právě rozhovor mezi, myslím, že právě Ahrimanem a Helvintrem. Kdy se o tomhle tom baví a je hrozně hezký, jak ani jeden není schopný pochopit tu druhou stranu. Jak prostě Azek a Ahriman jenom kouká na toho Helvintra a jenom hrozně jako nechápe, co mu vůbec říká. Je úplně zmatený z toho, že to prostě vůbec nedává smysl. A zároveň Helvintr kouká na Ahrimana a nechápe, jak je možný... Víš, ty spomlzka. není schopný pobrat, jako že by... Prostě warp mohl být jakýmkoliv způsobem dobrý. Je to strašně zajímavá debata, je to asi na 2 nebo na 3 stránky. A končí to tím, že Ahriman prostě jenom pokrčí ramenama a řekne OK, hele, tak tady se prostě evidentně nehnem. Ty mě prostě nejsi schopný pochopit, tak já jdu. Ano, jo, asi tak, no. Jež to je výborný téma, to jsme to trefili krásně. Já dneska neproberem nic z toho, co jsme chtěli. Hele, ale já se bavím. Fajn. Celý ten koncil, vlastně na konci mluvil Magnus sám a Magnus se rozhodl nasadit laťku hrozně vysoko, co se týče kvality mluvy. Mluvil o temnotě nevědomosti, ze který je potřeba lidstvo vyvíst. Přesně jak tady někdo psal, nevím, kdo to přesně byl, ale že můj jediný prohřešek je to, že se snažím prostě získávat vědění a pak se teda rozhodl, že se teda definitivně zakope a dal příklad s Platonovou alegorií o jeskyni. Pro vás, co si to nepamatujete z filozofických hodin, nebo jste to prostě nikdy nezavnímali, tak vás úplně respektuju. Je dobře, že takovéhle věci neřešíte. Ale zkrátka jednoduše, alegorie stěny je štěstí, že nemůžeme posílat gifka klukům. No, to se, ano. Ještě, že takovéhle věci nemáme zavedený.
Děkuju, Mety. Ještě, že jsme totální technicky prezenti, to je fajn. Jo, přesně tak, přesně tak. Tak, ta alegorie funguje na tom principu, že jsou i několik mužů uvázaných řetězem ke zdi jeskyně a přes plameny ohně jediný, co vlastně vidí jejich poznání, jsou odrazy a stíny venkovního světa. To je pro něj jejich realita. Jednou se jeden z nich z toho dostane a podívá se na reálný svět. Zjistí, že je to něco úplně jiného než jenom ty stíny, vrátí se zpátky a pozná tu krásu, vrátí se zpátky za svými spolujeskyňáři a pokusí se jim vysvětlit, že to, co oni znají, je jenom prostě obraz a jenom to slomek toho. Není to realita. Není to realita, přesně tak. A s tím, že tady se začíná lišit to, co je, tak jak to reálně je, ta alegorie, a to, co řekl Magnus. To, co řekl Magnus, je to, že oni ho přivítali, nebo to jeho tvrzení, oni přivítali s nadšením, nechali se osvobodit a vyšli do toho reálného světa. Magnus to připodobnil právě tomu vědění, který on a jeho legie se snaží najít a dal to jako prostě ten ultimátní cíl, kam by lidstvo se mělo dostat. Poznat tu realitu a odprostit se od těch stínů, který nejsou pravý. Nicméně ta reálná alegorie je o tom, že oni, tak jak to jako dává větší smysl, se vyděsili těch jeho řečí a na místě ho zabili a dál žili jenom v tom obrazu té reality. Magnus se rozhodl pro tuto lež před císařem, který nutně musel znát, jak ta reálná alegorie vypadala a jak to reálně je. A to byl ten poslední hřebíček do jeho rakve. Císař, i když do určitý míry bez nadšení nebo nerad, tak musel uznat, že prostě Magnus neví, co dělá, Magnus prostě je nebezpečný, a tak se rozhodne zakázat používání psychických schopností v rámci legií. A jediný sajkři, který budou podporovaný a oficiálně hlídaný, tak budou teda astropati a navigátoři. Můžu jenom se vrátit k té alegorii? Určitě. Jenom co mi přijde zajímavý, je, že Perturabo v Hammer of Olympia se touto alegorii zabývá taky. Je to v podstatě, on jako malý dítě totálně zruší jako v podstatě nejznámějšího teologa, protože jako Olympie má v této době svoje vlastní božstvo, a on totálně jako zničí jako nejznámějšího teologa z celé planety. Tam on to teda jako on právě používá primárně jako by tu alegorii, jak je správně. Ovšem on se, a tady je ten rozdíl, on se připodobní ne k tomu, který vyjde na světlo, ale on se připodobňuje k tomu slunci, který září venku. Jo, což jako ono v podstatě ta knížka je taková trošičku jako charakterová studie Perturaba jako takovýho. A tohle je v podstatě první ukázka toho, že jako Perty má trošičku jako větší ego. Než by bylo záhodno. Jo. Mimochodem, tuto knihu určitě doporučuji. Naprosto geniální čtení. Které? Je to super. Hammer of Olympia. Já jsem zatím čet kolik? Tři. Čet jsem Hammer of Olympia, čet jsem Rogue Dorn, samozřejmě, a čet jsem Sanguinius. Upřímně nedokážu říct, jestli je lepší Hammer of Olympia nebo Sanguinius. Sanguinius jsem ještě nečet, mám ho tady furt tady na mě čeká. Hele, když budeš mít chvilku, okamžitě si to, okamžitě jdi a přečti si to, jako ta knížka je fakt. Jo, dočtu Metro a fakt. Dočtu Metro 2033 a půjdu na to. Taky dobrá knížka, nečti 34, nečti. Jo, to jsem slyšel, že je to příšerný. Není to příšerný, ale... Nebo jakože to není dobrý, jo. Já jsem jí nedočet. Jo. A prostě to prostě jako, já nedokážu zhodnotit, jestli je knížka dobrá nebo špatná, jako umím zhodnotit, jestli je knížka dobrá nebo hodně dobrá, ale prostě pokud ta knížka není ideální, tak ji prostě nedočtu.
Já prostě chápu. Každopádně koncil Nike a dopad jak dopad a výsledkem toho byly edikty nikejské, který právě říkali Libraries projekt se ruší. Všichni sekři, který máte, tak nesmí být sekři. A nikdo jiný sekry nesmí používat Get Fucked. Yep. Ještě hodně zjednoduší. Se opět vracím k těm anglickým výrazům, ale když bych to řekl jinak, tak na sersi. by byl překlad. Což byla pro Magnuse jako obrovská rána, ale ono, je to Magnus, takže... Každopádně to vedlo k některým zajímavým úkazům v různých legiích. Třeba Rogel Dorn, tak jako Cycry nebo Librarian, který měl, tak je až do Horva kacířství zavřel na svý vlajkový lodi. A v podstatě on je všechny zavřel do jedné místnosti a nepustil ven, dokud nepřišla falanga po tutok během Solar War. Do Siege of Terra, přesně tak. A Mortarion, tak ten... Mortarion je skvělý, on svým lidem řekl, nesmíte to teď používat. Stejně jako následně během knížka, myslím, že Path of Heaven se to jmenuje, je to o White Scars, ale Mortarion a Death Guard jsou tam taky. Tam má výbornou hlášku, on prostě jako řekne, hele prostě, synové moji, všichni se připravte k boji, pokud laškujete se silama Warpu, tak přestaňte. A samozřejmě všichni ho úplně ignorujou. takže Mortarion je funny, Lehman Russ chlastal 2 týdny. Jo, samozřejmě Space Wolves rozpustili svoje Rune Priests, přestali používat schopnost bouře a všichni žili šťastně až do smrti. Tak to samozřejmě nebylo, Space Wolves pokračovali velice, velice vesele dál v tom, co dělali, protože jich se to samozřejmě netýkalo, protože Rune Priesti nebyli Sykři, Rune Priesti byli Rune Priesti. Mm-hmm. Tak. Jo, jako teď se tady do Space Wolves docela opíráme, uznávám, na druhou stranu fakt tohle je jako tak strašně komická dualita toho jejich jako myšlení a jako ten paradox toho jejich myšlení, že prostě hlavně nepoužívat warp, ale my nepoužíváme warp. Hlavně žádný kouzla, naše kouzla nejsou kouzla, takže to jako geniální úplně. Mm-hmm. Magnus po tomhle tom... Takový, ale... Naše kouzla nejsou kouzla, ale manifestace naší mysli. Jo, kámo, to jsou kouzla. Přesně tak. Tak oni to neměli mysli, že? Oni to měli prostě jako... Oni prostě, jako pokud si dobře pamatuju, tak oni brali, oni prostě tomu říkali Storm a... Prostě, no, prostě ne Warp, no. Jasně, a k čemu je připodobňovaný Warp? No jasně, ježíš, samozřejmě, pro boha samozřejmě. K oceánu, ha? K oceánu. A to je ten rozdíl. Magnus používal oceán, jasně, a Space Wolves používali bouři, takže Space Wolves jsou v pohodě. A co je na oceánu? Voda. Ne, na oceánu. Lodě. Na oceánu? Lodě. Neuhejbej. A jsem tam nějaký ostrov. Neuhejbej. Ne. Ne, já ti to neřeknu, já s tím samozřejmě souhlasím, ale já to neřeknu. Podívej se mi do očí a řekni mi, jak to je. Nic ti neřeknu. Okay. Hele, Mety, já s tebou budu souhlasit s tím, že jsou vykreslovaný, že nejsou vykreslovaný dobře a jsou opravdu vykreslovaný jako barbaři. Ale do určitý míry... To jsou nepoťový taky. No jasně, ale ne, hele, ale reálně, ale ono se v těch knihách o tom takhle mluví. Jako oni to tak fakt reálně berou. Oni to berou tak, že prostě je to jako něco, co umějí udělat. Vodníku to netahají a je to prostě úplně v pohodě. A když už to vodníku tahají, tak to tahají z runových přívěšků. Takže to je úplně v pohodě. Jako fakt bez srandy, takhle to tam je prostě. V té runě bubly fuk. Ach jo. No, tím, že třeba právě co se týče, dobře. Běžný Space Wolves, tak ano, ty jsou fakt vykreslovaný jako
prostě barbaři, který tupě následují Límana a nejsou schopní se nechat vůbec nic vysvětlit. Ale Líman se hodně v rámci, minimálně v rámci těch prvních knih a těhle z těch dvou konkrétně, Thousand Suns a Prospero Burns, tak je na něm hrozně vidět, jak on je jako, jak on je inteligentní a hlavně v tom, hlavně v rámci toho koncilu Nikejského, tak on prostě tam to sám říká, kdy, že on dává jenom, že on vlastně jako jenom působí jako ten barbar, který ničemu nerozumí, mm-hmm. ale zároveň prostě všechno naprosto chápe a využívá to, že ostatního díky tomu, že se chová jako blbec, takže ho prostě podceňujou a on jim to prostě vrací. A on díky tomu dokáže prostě se tím lidem dostat do určitý míry pod kůži. Sám to tam říká a je to prostě pravda, je to tam vidět. Což takže jako jde trošičku, neříkám, že, nebo nechci teďka na Límana házet něco, co není pravda, ale on se prostě profiluje jako barbar, je inteligentní, což neříkám, ale potom jako jde a v podstatě na celou hru zarysí si totálně zrakví celou legii a pak i s tím zbytkem odmítá prostě jako letět zpátky na teru, když je to nejvíc potřeba, jo, jako je. Já jsem tím nechtěl říct, že by se projevil jako dobrý strateg, jo, to rozhodně ne, ale že právě spíš ohledně toho politikaření, že vlastně jako v rámci toho politikaření ho všichni podcenějí, ale on nakonec prostě se dostane k tomu svýmu, k tomu, k čemu on chce, protože prostě ho všichni podcenějí a on to dokáže zmanipulovat. No asi. Já jsem řekl, že je inteligentní. že je mazaný, je všemi mastmi mazaný. No ono, takhle, tak. Že už jsme to tady v minulosti jako nějak se o to opřeli, ale tady řeknu, Leven Russ je mazaný takticky, jako co se taktiky týče, tak jako velmi znalej, do určitý míry inteligentní, jenže mi přijde, že on je trochu, jak to říct, jako idealista. Speciálně s tím, co udělal na Vengeful Spirit, respektive neudělal. Jo, prostě on má v hlavě určitý plán, jak by věci měly dopadnout, a i když je jako schopnej ty plány dotáhnout do konce, tak ale ten jeho idealismus se dostává do cesty a v podstatě mu celou tu jeho snahu jako zmrší. Neříkám, během Hruzere si se prostě dostal do situací, které pro něj nebyly ideální. Prostě by jeho cílem bylo vyhladit celou legii, OK, tak prostě tam se prostě se ztrátama počítá, jo, ty ztráty měl masivní. Následně se řezal s Alpha Legion, kde mu na pomoc přišli Whiteskaři, který nakonec jako odfakovali. Ale jako přesně takový ty momenty, jako tady naběhnu na Angrona a v moment, kdy je prostě v totálním jako krvavém šílenství, tak ho zkusím školit, no to je prostě jako říkám, jako Leman Russ má kapacitu na to vytvářet a jako plnit komplikovaný plány, ale vždycky prostě jakoby ten jeho charakter, tam to je ten problém, jeho charakter se dostává do cesty tý jeho cesty za úspěchem. Fajn, zakončíme to. Magnus se svojí legií se stáhnul zpátky stáhnul. Bylo mu nakázáno, ať se vrátí zpátky domů. A ta legie, vlastně celá legie se vrátila na Prospero, nebo teda většina té legie se vrátila na Prospero. A tam vlastně úplně vyignorovali nakázání z Nikei. Praktikovali si svoji magii dál a jediná změna, která byla, tak Magnus se vztekal ve svém paláci. To bylo vlastně jediné, co se změnilo. Že Magnus přestal mluvit se svojí legií, jediný s kým, no možná ani s tím Amonem už ne, protože teď si, ano, nechci úplně kecat. Já si nejsem jistý, jestli ten Amon, jestli se ukázal, myslím, že na Nike se ukázalo, že to není Amon, ale že je to démon. Myslím, že to bylo na té Nike, že to bylo jako právě ten mrtvej Kastudián v rámci tohohle z toho. Ale nechci kecat. Mm-hmm. Nechci kecat. No, takže prostě, jakoby během Nike, tak vlastně jediný, co se reálně změnilo, tak to byly, nebo ty legie, které se změnily, tak byly ty dvě, byly všechny kromě těch dvou, kterých se to týkalo nejvíc. A to Space Wolves a Thousand Suns. Ty, když obě dvě vesele pokračovali v tom, co dělali.
Tak, tenhle ta událost má, má teda dvě důležité souvislosti. Za prvý je to teda ten Magnusův finální prohřešek a následně teda i to, co se dělo při vypálení Prospera. Ale k tomu se dostaneme. Jo, přesně tak, proto byste neměli využívat varpu děti, zjistíte, že váš pobočník je démon. Jo, což je taky geniální, že to Magnus nevycítil. To je jedno. Fajn. Tak jo, uzavíráme na IQ, jdeme dál. Dobrý večer. Máme 3/4 hodiny. Ano. Rychle, jedem. Yes, v rychlosti. Hodně v rychlosti. 63-19. 63. flotila pod vedením Lunavuls, tou dobou ještě Lunavuls. 19. svět, který... Cože? Ještě pořád. Ještě pořád. Touhletou dobou ještě pořád. A já furt. Tak 19. svět, který objevili. Zajímavý na tomhle světě bylo to, že tohleto byla... Bylo to vlastně do určitý míry hrozně smutný, protože tenhle ten svět, který objevili, tak byl třetím? Země je třetí, že jo? Ano. Venuše, Mars, Země. Ne, čtvrtá. Cože? Venuše? Či? Merkur, Venuše, Země. Třetí. Merkur, Venuše, Země. Jo, třetí. Mars je čtvrtý, třetí. Jo, sorry, no tak jsem dement. Hlavně, že tady kecáš po Horuzer Sailoru, viď? Víš co, já se na to fakt můžu vysrat. Já se na to můžu úplně klidně vykašlat. Já s váma nemusím mít vůbec nic společného, děcka. To ale nebudeš mít konstantní příjem. Mejš zpráv. No, ano. Blbých keců v chatu, děkuji za to moc. Tak jo, mám vás rád, děti. Jo, děkuji, Alíku, ty vole. Tebe jsem tu čekal. Já se bavím. V pohodě, já taky, super to. Ach jo. A 63-19 byl třetím světem v soustavě systémů, kterých bylo 9, nebo v soustavě světů, co to žvatlám, v soustavě světů, kterých bylo 9 a ten svět se nazýval Terra a vládnulý císař. A vlastně tohle je vlastně hned první, jo, very, very funny, tohle je hned první věc, kterou začíná Horus Rising, nebo teda spíš by to měla být kniha Loken Rising, co si budem. A, protože o Horovi to není, že jo? No, jako velmi okrajově, velmi okrajově. Velmi okrajově. Prostě ta tragédie, která v tom byla, je to, že tenhle ten jakoby falešný císař vyzval imperiální zástupce, aby se mu podrobili a společně teda, jo přesně tak, I was there, jo, byl jsem tam, říkal, když ještě než nastaly ponurejší časy, byl jsem tam, když Horus zabil císaře. Což je za mě teda jako naprosto neskutečný začátek celý té série. To si myslím, že je fakt jako hrozně silná věta. Přesně tak, byl jsem tam, když Horus zabil císaře. Prostě zkrátka jednoduše, falešný císař nechal zabít Hastura Sejana, což byl nejoblíbenější, jako nejmilejší kapitán Hora. Potom nechal se střelit Malogursta, který se potom teda stal Malogurst. Prostě myslím, že se mu potom říkal Malogurst pokřivený. Mm-hmm. Jo, přesně tak. The Twisted, přesně. Jenom, tak. Jenom tady je zajímavý, že ono se mu nejdřív říkalo jako pokřivený pro to, jak vypadal, protože on v podstatě jako... On byl někde mezi Mariňákem a Dreadnoughtem, on prostě už nebyl funkční. Strašně starý Mariňák. A kvůli těm jeho zraněním tak dost jako nefunkční pro normální boj. Jako furt mohl bojovat, ale prostě nebylo to, na co by se zaměřoval. Ale následně se mu začalo říkat pokřivený i jakoby vzhledem k jeho jako způsobu přemýšlení, že on byl jako až... On byl pragmatik, řekl bych, ale až jako dost sadistický pragmatik. Jo. Ano, no, ano. Mentat. Jo. Vlastně v rámci tohohle světa tak došlo ke dvěma zásadním věcem. Za prvý to teda bylo, nebo ke třem teda řekněme, za prvý to teda bylo to, že Horus sám se teleportoval do citadely a císaře odstřelil kombiboltrem. Asi ze 2 metrů, takže to mohlo být docela jako slušná rozprška.
Druhá důležitá věc bylo, že Garvil Loken se stal novým členem Mournivalu, což byli vlastně vybraní čtyři kapitáni z Legie Lunavuls, kteří byli nejbližšími poradci samotného Hora. Určitě. Kratička tangenta. Mournival fungoval na principu, každý vlastně z těch členů na sobě nosil znak jedné fáze měsíce. A v podstatě každý ten kapitán zastával jiný aspekt. Jo. Vlastně Mournival měl vyvažovat měl vyvažovat Horovi temperamentní, jako prostě Horův temperament, a zároveň měli to být čtyři různý pohledy vždycky na tu samou věc, kterou Horus chtěl řešit. A právě tím, že se tam jednalo, tím, že tam byl Abaddon, tím, že tam byl malý Horus, Thorgadon? Thorgadon byl třetí, že jo? Tarik Thorgadon. Tarik Thorgadon, Lil Horus, Abaddon a Gabriel Loken. Jo, který nahradil právě Hastura Sejana, který byl součástí Mournivalu předtím, než ho zabili. Jenom abys pochopil, tak... posílám ti něco jo. Na Messenger. Okay. Jo, přesně, Tarik Thorgadon. Dík. Ty měli vlastně vyvažovat, nebo ty měli prostě Horovi poskytovat nějaký prostě umírněný pohledy a měli prostě mu pomáhat s rozhodováním. Momentíka se podívám. Jo, Lil Horus. Ach jo. Ty vole. Ještě se podívej jednou. Ach jo. Výborný. Děkuji za to moc. A třetí důležitá věc bylo to, že Gabriel Loken se poprvé potkal se silama Warpu, a to konkrétně v Šeptajících horách. A to bylo, o tom jsme se bavili krátce. Ve zkratce. Samus. Gabriel ved operaci na poslední v podstatě pevnost, která na té planetě byla. Ta pevnost byla těžce opevněná, ale jako obešlo se to bez ztrát, což byla jako pro Gabriela jako obrovská pýcha. Jenže potom se tam manifestoval Samus, několik těch mariňáků zabil, a to bylo právě to, co jsme říkali, že následně za ním přišel Horus a řekl, hele, já vím, že prostě ty si tu operaci provedl bez ztrát. Tohle, co jsi viděl, se nestalo, prostě x mariňáků umřelo při útoku na tu pevnost a nebudeme se o tom dál bavit, sorry. Jo, přesně tak. Pro vás, co se nečetli, tak je tam hrozně zajímavý rozhovor mezi Loukenem a Syndermanem, jo, Kirillem Syndermanem, o tom, co je to warp, jako co je to warp, proč se o tom nic neví, a zároveň dál se člověk hlouš podívá do té byrokracie a toho tajemství, kterým je Imperium prostě definitivně jako obestření. Tohle se nezní to jako, že by to bylo nějak extra důležitý místo, ale vlastně tady začal ten příběh vlastně Garvila Lokena, který skončil dost nešťastně, a je vlastně jako dost důležitý i pro to, co se potom dělo koncem Horova kacířství a Grey Knights. Jinak jenom krátce ke Gabrielovi, on vlastně v těch prvních knížkách je v podstatě takový jako normální týpek, jako pravděpodobně dobrý velitel, má rád svoje lidi, byl dost dobrý na to, aby se přidal do Mournivalu, fajn, jako nejsou tam prostě vidět ty jeho pozitiva moc oproti jeho bratřím. Během Siege of Terra, tak tam je absolutní proměna a stane se z něj totální jako prase bojový. No tak ještě aby ne, že jo, když Bůh ví, kolik let ležel pod hromadou suti. A celou dobu byl naštvaný. Jo, jako myslím si, že jako Angron by ocenil. Asi tak, no. tak jo, jdeme dál. Troši linku to zrychlíme. Murder. Urisarach, neboli teda Merder. Jak to bylo v té češtině? To bylo... Smrt. Smrt, že jo, to jenom smrt. Jenom smrt.
Planeta, kde zařvalo neskutečné množství Blood Angels. Nechyli se odsouváme. Ono ne, že by tam zařvalo nějaký, jako tohle právě docela dobře napsaný v té knižce Sanguinius. A ono tam nezařvalo až tak moc jako Blood Angelů. Zařvaly tam, myslím, že 3 bojové roty. No, to je docela slušný číslo, co si budeme. No, ale jako, že by to byly nějaké katastrofické ztráty, to ne. To jsem se špatně vyjádřil, ale nepříjemný číslo, tak. No. Bylo to nepříjemný číslo, ale tam je podstatný, že jako, jak to říct, ty ztráty, ono se jako předtím, než tam jako nabyk zbytek krusády v uvozovkách, tak jako nikomu nebylo jasný, jak je možný, že prostě 3 bojové roty Blood Angelů prostě zařvaly v podstatě z ničeho nic za strašně krátkou dobu. Uh-huh. Jo, o to tam šlo a byl to jeden, byla to vlastně ukázka toho, že Sanguinius se jako o svoje syny jako opravdu staral. A tohle se ho osobně dotklo a šel to sám vyřešit. A Horus mu vlastně nabídl pomoc a vlastně na jednu planetu naběhly 2 legie. Jo. A v podstatě do určitý míry 3 částečně, protože Eidolon jako Lord Commander Emperor's Children tak se do toho začal míchat. Mm-hmm. Pár přeživších Blood Angelů, který tam teda byli, nevím kolik přesně bylo, myslím, že to byla přesně jako jedna rota, která to tam měla nějaký ještě jako řešit, tak mu říkali, nelez tam, dopadne to blbě, je to fakt průšvih, musíme být opatrný. Eidolon jakožto největší náfuk a v podstatě celý imperiální mašinérie, tak se tam rozhodnul naběhnout a dostal strašlivě po prdeli. A vysekali ho z toho vlastně až Lucius a Sol Tarvitz. Jo, Tarvitz, děkuju. Tak tyhle dva z toho vysekali, což Eidolon nedokázal Tarvitzovi nikdy zapomenout. Mm-hmm. Geniální. A Sam Sanguinius strašným způsobem Eidolona seřval, ale jako fakt brutálním způsobem Eidolona seřval. Ten ho seřval, takže ho chtěl zabít na místě, ne? No, málem na ní skočil, ale myslím si, že jako Horus zastavil. Ono tam ale fakt seřval na 2 doby. Jo, a před jeho kapitánama, takže jako mm-hmm. i proto byl Eidolon strašně naštvaný. Ten svět vlastně byl, proč byl tak nebezpečný, to bylo proto, že byl pokrytej nekonečnou mlhou, to byla, že jo, pokud se nepletu, to byla mlha, mlha nebo rosteny? Byla ta mlha, ono na té planetě není moc jako volného prostoru, protože je celý pokrytej těžce nebezpečnou vegetací. Jsou tam vlastně takový houbovitý jako struktury, oni to nejsou přímo struktury, ono se to taky řadí mezi tu floru, který vyvolávají elektromagnetické bouře, které zamezují jakýkoliv komunikaci, zamezují vlastně možnosti posil. I schopnosti prostě číst přes nějaký přístroje tu planetu. Přesně tak. To bylo vlastně jediný oko v rámci tyhle jako elektromagnetické bouře bylo, tak to bylo právě to, kde se vylodily všechny ty síly impéria, mm-hmm. které na tu planetu nakonec zapadly. A aby tohohle z toho všeho nebylo málo, tak tam ještě existovaly bytosti, které se nazývaly megarachnidi, což byly takový velký, do určitý míry pseudobrouci se zbraněma místo končetin. A tam je hrozně krásná situace, kdy Lucius jedný týhletý potvoře usekne tuhletu končetinu, začne ji používat jako meč, dostane strašně seřváno, právě myslím, že přímo od Eidolona. Od Tarvice? No, okay, no, dostane seřváno od Tarvice, jako, jak si to vůbec jako představuje, používat prostě zbraně nepřátel. Tak Lucius ti řekne něco, on mám pocit, že tam říká něco ve smyslu, jako, že je to mnohem efektivnější, ale tak dobře, aby ses neposral. Morto, nevím, jestli, upřímně, nejsem si 100% jistý, jak to bylo, ale Tarvitz k tomu má taky poznámky a ono v podstatě, jako tady je fascinující, že v těch prvních 3 knížkách, tak Tarvitz je jedinej dospělej ze všech Emperor's Children. Jo, prostě je to takhle napsaný. Jo, protože
Lucius, tak ten se fakt chová jak malý dítě a Eidolon je prostě idiot. No, tak Eidolon je prostě idiot, přesně tak. No. A s tím, že teda tyhle ty megarachnidi, tak se nakonec se ukázalo, že to se jedná o v podstatě trestaneckou kolonii, to není úplně správný, prostě vězeňskou kolonii, do určitý míry, kterou ovládá vlastně, řekněme, odnož lidstva, která si říká Interrex. Interrex vlastně právě objevil tyhle ty brouky, nebo tyhle ty prostě potvory, zjistil, že jsou extrémně nebezpeční. A nechali absolutně veškerý varování, aby se k téhle planetě nikdy nikdo nepřiblížil, který ty imperiální flotily potkávali celou dobu a nerozuměli tomu, protože pokud si dobře pamatuju, tak oni to měli formou jakoby takový divný muziky. Ano. A prostě jako na té flotile z toho všichni byli jenom hrozně zmatený, jakože co to je, nic, letíme dál. A hrozně krásná interakce právě, když se poprvé potká, jako když se ten Interrex dívá na ty zástupce Impéria a říká jim ten představitel toho Interrexu, nejste úplně dementní, když jsme to říkali třeba, já nevím, dva systémy kolem. kouzelný. A Interrexu se vrátíme, nebo asi to vezmeme to rovnou. Na Interrexu potom došlo k takový dost jako nešikovný situaci. Velmi blbý diplomatický situaci. Velmi tam, blbý, no, no to no, nebylo no, moc tam, diplomatický, tam co si budeme. Údajně došlo ke krádeži, nakonec se ukázalo, že k té krádeži došlo a může za ní jeden náš oblíbený charakter v komunitě. Pojďme si říct, kdo to je. Pojďme si říct, kdo to je, kdybychom teď přišel na jméno. Erebus, ne? Plešatej potetovaný, jsem chtěl říct. Ano, Erebus, přesně tak. Plešatej potetovaný Erebus, tak protože World Bearers byli tak nějak jako úplně všude, akorát vždycky byli tak jako trošku ve stínu. Je právě hrozně hezký, jenom, že na začátku... Promiň, jako oni zkoušeli to, oni zkoušeli přes ty jako Warriorologies jako infiltrovat jako jiný legie, někde se to ujalo. Ty Warrior Lodge se ještě zmíníme, válečnické lože. Vlastně díky tomu, že u Sons of Horus se rozšířili úplně jako neuvěřitelným způsobem, tak jako na ně byly vyloženě nasátý. Jo, přesně tak. Interrex měl obrovský archiv, muzeum, zbrojnici, něco mezi těmi třema věcma, všech zbraní, ať už to byly jako jejich nějaký vyspělý záležitosti i potom toho, co potkali v rámci svého putování mezi hvězdami, protože Interrex neměl domovskou planetu, to bylo jako prostě obrovská flotila, pokud si dobře pamatuju. A mezi těma zbraněma byla jedna velice zajímavá věc a to byl další démonem posedlej meč, který se později začal nazývat jako Anatema, nebo teda později si začal říkat, možná tou dobou už to jméno nesla, která byla zasvěcena bohu Nurglovi a Erebus se rozhodl, že tenhle, nebo respektive v rámci všech plánů, který si ještě teda zkusíme, snad to ještě dneska stihneme říct, Worldbearers, který měli, tak tahle zbraň měla dopomoc k tomu, aby Horus padnul k silám chaosu. Erebus tuhle zbraň ukradl, Interrex, vlastně, když se rozezněl poplach, tak osočilo Imperium, co si to jako dovolujou. Horus jim na to řekl, jak si oni dovolujou je z tohohle osočovat a pak je vystříleli. Mm-hmm. Tak, teče. Funny meme, jedeme dál. Jedeme dál. Jo, ještě mi ty píše, že to, že má domovskou planetu. Ukradete meč, komplikovanější s tím mečem. Díky Mety, omlouvám se. Ono právě v rámci těch knih, tak tam se jako o té planetě za stolik zase nezmiňují, no, tak mi to vypadlo, ale děkuji. No ono těch informací taky není úplně moc, já mám takový dojem, ale jako nejsem si 100% jistý, že jakoby mají prostě určitý počet planet, ale ty jejich hranice jsou dost jako fluidní. Jo. Hodně v rychlosti si zmíníme Diasporex, protože to je docela zajímavá situace mezi Iron Hands a Emperor's Children. Diasporex, to jsou právě ty, kteří jsou čistě flotila, ne? Jo, ty si myslím, že jo, přesně tak. Iron Hands tou dobou s tím byli v konfliktu, řešili to, nedokázali, vlastně dostávali i docela jako, bylo to takový dost jako vyrovnaný, skoro to až vypadalo, že to pro Imperium nevypadá dobře. A tou dobou už démonickým mečem poblblej Fulgrim
se k tomuhle tomu připlet a vlastně nějakou dobu, nějakou, jako prostě společně se pokusili Diasporex porazit. Fulgrimova osobní bitevní loď Firebird, ne, tyjo, jak ono to bylo, ten český překlad byl úplně příšerný, jak to bylo? Ohnivý pták. Ne. To bylo něco jako prostě jako je tam Stormburn, tak jak je přejmenovaný jako bouřlivák, tak to bylo něco podobného prostě. Ohnivák, no něco takového prostě příšerný. A tak vlastně tak se dostal pod těžkou palbu, protože Fulgrim se rozhodl, že to zase vyřeší sám osobně. Ferus Manus ho nakonec zachránil. Ferus vlastně Fulgrim díky tomu jako prostě se cítil, že jeho čest byla uražena a on by, možná by to i byl býval přešel, ale díky tomu meči to nedokázal. A díky tomu vlastně ten problém mezi nima se ještě zvětšil. A bylo to, to nebylo tady, viď, jak vymlátil tu jeho osobní gardu. To bylo, když těsně před Ištvánama, tak Ištvánem, že? Ho zkoušel zlomit na horovou stranu, nepovedlo se a tam jako se málem zabili navzájem, no. Mm-hmm. Pokračovali yes. O pár měsíců později. Yes. To si potom ještě trošičku zmíníme. Fajn. Teďkonc bychom se asi měli dostat k monarchii. Myslím si, že asi přišel čas. Zase nějak jsme to načali v minulosti. Vlastně všechny jako problémy, které následně nastaly, začali u toho, nebo vlastně začali u stylu, jakým Worldbearers bojovali, respektive jakým prostě řešili tu svoji část velký křížový výpravy. Přestože byli jako početní, opět bavili jsme se o tom, to množství planet, který zabrali, nebylo až tak takový. Důvodem bylo, že prostě vždycky někde přilítli a pokud to nebylo nutné, nebojovali, ale jako snažili se konvertovat prostě tu populaci na svoji stranu, což vždycky trvá prostě díl. Faktem je, že za sebou zanechávali jako stabilní společnost, která byla jako plně připravená jakýmkoliv způsobem podporovat vlastně svoje nový vládce. Problém byl, že těch planet nebylo tak moc a jako začalo to způsobovat problémy. Ty problémy byly následně prohloubeny, protože Lorgar byl prostě Lorgar. A on prostě úplně zjednodušeně, on si našel nějakou svoji pravdu. Tu pravdu se jako snažil propagovat a ona to nebyla úplně pravda, jako kterou by císař úplně bral, jako kde možná Magnus si podrel nohy, tak Lorgar svého otce jako vehementně nasral. To je asi moc hezký popis. Zároveň teda jenom taková vsuvka pro pořádek, tohle to se stalo teda jako výrazně dřív, třeba o 50 let, než jsme se teďkon zbavili těch posledních pár věcí. Což je třeba jeden z důvodů, proč Worldbearers mají všeho všudy jednoho slovy, jednoho lojalistického mariňáka. Který mám dojem přežívá až do 41. milénia jako Dreadnought. Myslím, že se jmenuje Arcomite nebo nějak takhle, jdu to najít. Ale jestli chceš, tak zatím můžeš. Jo. Jak jsem tady říkal, tak Lorgar císaře vyloženě štval, protože nebylo to tolik kvůli tomu jejich tempu, i když to teda znamenalo, jako to pro císaře byla taky velký problém, ale hlavně to bylo prostě proto, že císaře uctívali. Z pohledu císaře a doslova kohokoliv jiného než Worldbearers. Worldbearers to nebrali jako uctívání, oni to brali prostě jako následování té nejvyšší síly, která v tenhle ten okamžik v galaxii existuje, to zrovna císař, nikdo silnější nemůže být. A hodně v rámci knihy The First Heretic je řešený, co Worldbearers vůbec uctívají. Jestli to je teda císař, anebo jestli to je jenom císařova síla. Anebo jestli je to prostě jenom obecně síla,
nebo obecně, jako, obecně ta moc, kterou císař vládne, protože vlastně ten přechod Lorgara na to, aby začal uctívat jiný bohy, tak nebyl až tak strašně složitý, protože ty se vlastně nechali uctívat a zároveň byli mocní. A to bylo vlastně do určitý míry všechno, co Lorgar potřeboval. Aby se ta bytost, kterou on chce uctívat, nechala uctívat a zároveň, aby prostě byla mocná. Což mu potom bohové chaosu darovali úplně se vším všudy. A co se týče filozofie nebo psychologie Lorgara, už jsme to párkrát rozebírali, asi bych se k tomu úplně nevracel, protože to je fakt na strašně složitý bavení. Já bych jenom tady možná jako podotnul, a myslím, že je to napsané v těch černých knížkách od Frostworldu, právě u Wordbearerů, že v podstatě ta jejich cesta byla napsána už od začátku, vzhledem k okolnostem, protože Wordbearers i za doby ještě, než byly prostě Wordbearers, než se sešli se svým primarchou, tak oni vždycky byli fanatici, těžký fanatici. Jo. A v moment, kdy ten fanatik přijde o pevnou půdu pod nohama, tak on nedělá to, co dělají jako lidi normálně. Oni prostě nezačnou kriticky přemýšlet a jako nebudou se zamýšlet nad tím, jestli prostě jako to jádro té jejich víry bylo správně. Oni vyplní tu prázdnotu fanatismem nad něčím jiným. A tohle se stalo za historie Wordbearers třikrát. A u toho třetího zůstali v podstatě hlavně proto, že vlastně ten cíl toho jejich uctívání jim dal všechno, po čem toužili. Jo. A ten, přesně tak. Ten prostě ten poslední, u čeho zůstali, tak jako bohové chaosu chtějí být uctíváni. Kdežto ideál ti prostě jako uctívání nevrátí a císař už vůbec ne. Mety, jak jsi psal, že se nejednalo úplně o všechny, že část Wordbearers byly chaosáci ještě předtím, než přesvědčil Lorgara. Ano, samozřejmě konkrétně, jako vlastně ten, kdo udržel tu starou víru Kolchis, prostě domovského světa Wordbearers, tak byl Cor Faeron, který se stal tedy adoptivním otcem Lorgara a potom, co se Lorgar a celý svět se přidali k Impériu, tak Cor Faeron přijal to všeobecný dogma, který bylo, předstíral, že je všechno v pohodě a že s tím souhlasí, ale zároveň pořád, i když jeden čas, nějakou dobu věřil tomu, že by to fakt mohlo být dobrý, ale zároveň uchovával staré knihy z doby vlastně před tím, než Lorgar dokázal vymítit starou víru Kolchisu, což byla prostě čistě chaosácká víra, tak uchovával tuhletu víru, uchovával ty knihy a vlastně téměř od začátku tak spřádal plány jak Lorgara, jak svého nevlastního syna, tak jak ho, jak adoptivního syna, tak jak ho přivíst na cestí. A samozřejmě Erebus, jakožto všeobecná krysa, tak ten v tom byl celou dobu taky. No. Já bych tady jenom u Wordbearerů jenom zmínil vlastně stratifikaci, kterou prošli. Protože to mi přijde docela zajímavý. Já se jenom skočím pro vodu, sorry, hned jsem zpět. Já začnu. Vlastně po událostech monarchie, tak byly v podstatě dvě základní kategorie, nebo po tom, co jako Lorgar začal hledat o svojí v ozovkách pravou víru, tak vznikly vlastně dvě skupiny Wordbearerů. Ta první byla, která klasika, prostě loyalisti a zrádci, když to takhle zjednoduším. Prostě ta část, která následovala svého primarchu a ta část, která následovala ty ideály Impéria. A důvod, jak jsem tady začal, důvod, proč Wordbearers neměli na začátku Hruzeresy v podstatě jedinýho loyalistu, bylo, že oni měli na přípravu a v podstatě na jako provětrání těch svých řad asi tak 40 nebo 50 let. A tam je to celkem jednoduchý, prostě skonvertujeme, koho můžeme, a potom to bude fungovat na styl
tady Tomáš si omylem prostřelil hlavu Boltrem, ježišmarja, to je tragédie, co budem dělat. Frantu tamhle pošlem na misi, ježišmarja, vy jste přečíslený a vypadá to, že všichni zařvete. Sorry, teď jsme v blbý situaci, nemůžeme poslat posily, jo, tak jako prostě kde to šlo, tak prostě jako se ty legionáři konvertovali, kde to nešlo, tak se prostě sešli, nevím, s blbou misí nebo prostě blbou situací a takhle se to dalo celkem jako pomaličku, zlehoučka, ale jistě prostě pročistit. Důležitá je ta stratifikace nebo to rozdělení následovný a to v podstatě ty praví věřící a ty, který nedokázal, a ty, který jako se nechali skonvertovat v podstatě proto, že měli křivdu vůči ultramariňákům nebo vůči impériu. Pojďme si říct, co se stalo v monarchii a pak se o to odpíchneme. Jasně, dobrý, připomeň mi to, prosím tě. Yes. Hele, Lorgar dělal prostě špatné věci, ať už to byla neefektivnost v rámci velké křížové výpravy, anebo uctívání císaře. Císaři se to zkrátka jednoduše nelíbilo. Další věc, která se jim teda samozřejmě nelíbila, bylo to, že sekulární pravda, která v impériu působila jako to hlavní, co se prostě propaguje na těch nově připojených světech, tak měla být ten ultimátní cíl, jenomže na světech, který zůstali po Wardbearers, tak to nebyla sekulární pravda, ale byla to prostě víra v impérium a víra v císaře. Ty světy, které po nich zůstaly, byly prostě náboženský. I když to Wardbearers tak nevěděli, fakt je to hrozně zajímavý, když oni prostě, jako pro ně je víra něco úplně jiného, než pro doslova celý zbytek galaxie. Naprosto geniální. Císařovi se to nelíbilo a rozhodl se, že Lorgara musí jako fakt definitivně přivést na správnou cestu, protože on s ním několikrát o tom mluvil, několikrát mu říkal, že prostě to, co on dělá, není správně, že takhle to nechce. A několikrát mu klad na srdce, ať prostě změní svý cesty, protože jinak bude muset sáhnout na trošku hrubší nápravní řízení. To hrubší nápravní řízení nakonec bylo v podobě Ultramarines, konkrétně nad světem Kur, kde stálo dokonalé město Wardbearers, Monarchia, což byla vlastně zářný příklad toho veškerého snažení, který Wardbearers do té doby v rámci Velké křížové výpravy a víry v císaře měli. Bylo to město, které bylo ještě důležitější než celý Colchis, prostě bylo to pro ně ten výkvět toho, co by Imperium mělo být. No a, lidi byli... a vlastně to vlastně pro Wardbearers to město byl symbol. Jo, přesně tak. A jestli je pro Wardbearers něco důležitý, tak jsou to právě symboly a symbolika. Přesně tak. A to město pro ně bylo dokonalý a císař se rozhodl, že tohle město se stane tím vlastně příkladem toho, co se stane náboženství v impériu, do určitý míry, když to hodně zjednoduším. Bylo to malinko složitější, nicméně. Ultramarines s nějakou částí Legio Custodes a pod vedením Malkadora, tak dosedli na Kur, dosedli na monarchii a nechali monarchii schořet na prach. Tou dobou na tom světě nebyla snad jediný Wardbearer, anebo jestli jo, tak jich bylo strašně málo. A Lorgar a jeho legie se o tomhle události dozvěděli asi až po 3 měsících. Mm-hmm. Dozvěděli se potom strašně po dlouhý době a zároveň k ním přišla zpráva, že teda hele, monarchie je už jenom prach a vy sem koukejte na klusat, potřebuji se s váma promluvit. Celá legie, nebo minimálně prostě fakt jako technická. Pokud řekneme celá legie v tuhle chvíli, tak to neznamená celá legie, znamená to drtivá většina, protože musíme brát potaz, že různý menší jako oddíly byly součástí operací po polovině galaxie. Na tomhle systému fungovaly všechny legie. Mm-hmm. Ale pokud prostě tady řekneme celá legie, tak je to čistě pro zjednodušení. Je to prostě drtivá většina legie, tak aby to prostě reprezentovalo ten celek. Přesně tak. Hodně v rychlosti. K
knihu The First Heretic psal ADB Aaron Dembski Bowden. Což je dost neřízená střela, co se psaní týče. Wardbearers jsou tam naprosto dokonalí. Jako člověk s nima do určitý míry sympatizuje, chápe to jejich dilema, chápe ten jejich, prostě ten jejich problém, to jejich trápení a tu jejich křivdu. Ale zároveň, jakým způsobem on dělá loyalisty. Hele, bavili jsme se o tom u First Heretic, bavili jsme se o tom u Master of Mankind. Prostě loyalisti mu nejdou, on z nich dělá přesně, prostě buď nejdou. Totální dementy, nebo totálně jako arrogantní idioty. V tomhle případě arrogantní dementy. Za prvý, z Wardbearers nejednal císař, jednal s nimi Malkador. V rámci toho, že jim zničili jejich dokonalý město, obrovský trestání celý legie, tak s nima jednal Malkador na začátek. A Malkador byl ten, kdo Lorgarovi, který se na tu planetu dostal, totálně vyděšený z toho, co se tam stalo, tak to byl Malkador, kdo za ním přišel a řekl mu doslova: ty moc dobře víš, proč se to stalo. To je taková blbost. To je prostě taková blbost, protože Lorgar absolutně nevěděl, proč se to stalo. On to absolutně nechápal. A Malkador od Lorgara dostal pěstí. Odletěl asi 20 metrů dozadu. A přežil to. To je fakt hustý. To je fakt hustý. Potom borec s Lorgarem, který už byl totálně vysranej, tak začal jednat ne císař, ale Robot Gilleman, který mu řekl: ty moc dobře víš, proč se to stalo, proč se vztekáš. A tak dostal Krociem, tou velkou palicí, že jo, tou, nebo tím palcátem, že jo, tím, co Lorgar nosil. Odletěl 10 metrů dozadu, přežil samozřejmě, a je tam hrozně jako krásně napsaný v té knize, jak jako to byl šok úplně pro všechny, že mu prorazil hrudní plát, to je kouzelný. A teprve až potom, co Malkador dostal pěstí, Robot dostal Krociem, tak se teprve císař rozhodl, že začne jednat s Lorgarem. To je takovej bullshit. No, jako císař teda... Promiň, mně osobně to přijde jako nesmysl vzhledem k tomu, jaký velký kámoši byli císař a Malkador. Že prostě v moment, kdyby jenom prostě Lorgar zvednul ruku, takže by císař nezasáhl, jako. Jo, jako fakt je to po všech stránkách prostě úplně stupidní. Císař teda nakonec se rozhodl, že... Jo, a ještě jedna věc, která teda byla stupidní. Ultramarines. Zářný příklad disciplíny a zářný příklad respektu vůči civilnímu obyvatelstvu. Tak nakráčeli do monarchie v tancích a v plný výzbroji a řekli těm všem prostě vyděšeným civilistům: pakujte se odsuď, máte na to týden, myslím, že jim dali něco takovýhleho. Celému městu, který prostě čítal několik milionů lidí. Lorgarův bestka, co se jmenuje, Iluminárum. Je to v podstatě Powerpal, tady jenom... Je to Powerpalcát, ano. No, tady jenom taková vsuvka, trochu nemístná, ale řeknu to i tak. V pravidlech a v loru je psaný, že vlastně kaplani, taková jako protoverze kaplanů, tak má v podstatě jejich jako ten... To krocium, který jako mají ve 40, tak v tuhle dobu v podstatě neexistuje. Není to nějak jako sjednocený. To znamená, jako kaplan v téhle době, jako jeho v podstatě značka jeho úřadu může být meč, může to být palcát, může to být sekera. Jo? Vlastně k tomu Power Maulu, respektive k tomu krociu, se to dostává až pak. Jo, přesně tak. Také měj se hezky, epizoda bude nejvící klasika. Díky, děkujeme za to, za tvou přítomnost a že jsi nás poslouchal a vydržel jsi to s náma takhle dlouho. Císař se teda nakonec rozhodl, že to začne, že to teda jako začne řešit, že už teda Lorgar se vzteká trošku moc. Dosedl na planetu, chvilku, teď nechci, jo, dosedl na planetu, a všech těch 100 000 nebo kolik bylo těch Wardbearers, nějaký takovýhle množství, veď, Snorri? Jo. Zhruba? Přibližně. Jako byla to dost početná legie, protože jejich ztráty byly absolutně nulový v rámci jejich... Jo, poslal mu dárkový koš v podobě psychického... Psychický... Jo,
na čím jsem se vztekal, jo. Ultramarines, který prostě nakráčeli teda do tý, do toho města. Řekli těm vyděšeným civilistům, ať se spakujou a zmizej ze svého města. A když po nich jeden z nich hodil skleněnou lahev, tak vody stěly Boltry na full auto a začali střílet do davu. Kámo, cože? Jo, bez prdele, fakt. Na full auto, jako na plně automatickou palbu, tak začali střílet do toho sjednoceného davu tam. Ultramarines. Hele, tohle je třeba ale dobře ukázaný v Astartes, v těch krátkých animacích. A to je docela dobrá poznámka. Všimni si, že v té animaci, dokud se ty mariňáci prostě nesejdou s těma sajkrama, tak vůbec nestřílej na full auto. Střílej jenom jednotlivý, není potřeba prostě jako normálního prostě smrtelníka. Střílet full autem je to totální plejtvání municí a mariňáci to ví. Pokud prostě sundáš, hele, pokud tím boltrem, ne, styl, jakým to funguje. Vystřelíš, trefí to cíl, ten projektil exploduje, samozřejmě na místě to zabije nebo smrtelně zraní ten cíl. A ten šrapnel, ať už prostě normální nebo mokrý šrapnel, jak se tomu říká, tak vohodí všechny kolem a minimálním způsobem zraní, nebo je spíš zabije. Přesně tak. Takže jakože většinou jedna boltrová rána by měla stačit na takový 3-4 neozbrojený lidi. Minimálně sundat na zem. Jo, přesně tak. A Ultramarines pustili plně automaticky a z tanků do civilistů. To je prostě... Tolik pro týden. To je prostě taková blbost. No, jako já vím, že se nad tím rozčiluju furt, ale prostě tohle je fakt úplný nesmysl. Jako ze všeho, co víme o všech legích, tak prostě tohle by ultra... Kdyby to byly Space Wolves, kdyby to byly Iron Warriors, kdyby to byly, no tak jako World Eaters samozřejmě, že jo. Jako, kdyby to byla doslova jakákoliv jiná legie než Ultramarines, ale ty vole. No dobře, fajn, nechám toho. Tam je hrozně krásný, když Argortal, když mluví s, no, jak ona se jmenuje, ježiš. Celestia? Ne. Kdopa? Ta slepá remembrancerka, jakoby, ta jejich kronikářka. V rámci toho města přežije prostě jedna... Co? Ne, to ona má nějaký... ona je něco jako Celestia, nějaký takovýhle jméno má, podobný. Okay. No, to je jedno. Prostě přežije prostě jedna holka, která se potom stane vlastně jako prorokem, protože ona to přežije, zároveň oslepne v rámci z toho... Tak ta je, to taky není. Ze světla toho bombardování monarchie a oni se jí potom všichni bodbere se jí svěřujou prostě. A ona potom popisuje Ultramarines jako falešní anděly. Jakože, a je hrozně krásný, jako taky je to taky jako divný nesmysl, že ona nedokáže, nebo nikdo vlastně tam nedokáže rozpoznat, že Ultramarines nejsou Worldbearers. Jim jako přijde něco divného na tom jejich barevném schématu, ale nedokážou poznat, že to jsou jako jejich mariňáci. Mm-hmm. Což je jako relativně zvláštní na světě, který je v podstatě jako dedikovaný právě těm Worldbearers. Hele, zase dober v potaz, že to, že normální člověk ve 30. nebo 40. miléniu prostě vidí Power Armor. Prostě, na druhou stranu... Už prostě jako nepochopí ty vnitřní rozdělení, že prostě jedna legie má jednu barvu, jedna legie má druhou barvu, pro ně je to jedno. Jo. Na druhou stranu je to jako u těch Worldbearers takový zvláštní, protože zrovna ty Worldbearers strávili mezi civilistama nejvíc času ze všech, že jo. Oni jako s nima fakt komunikovali úplně nejvíc a prostě oni byli ty, kdo hlásali tu imperiální pravdu v uvozovkách. Nedělali to místo nich iterátoři. Jo. No ale jako je hrozně krásný, jak je popisuje jako falešní anděly. To je docela hezký. Mm-hmm. To je jako docela zajímavý. No, císař, takže
finišujeme pomalu. Císař se teda jako rozhodne, že už konečně zasáhne, to brzo teda, a rozhodne se, že to udělá takovým jako delikátním způsobem, a ten delikátní způsob byl sražení celý legie všech 100 000 mariňáků a jejího primarchy Lorgara na kolena, zatímco ultramarini zůstali stát. To byla jako docela slušná tečka na tu veškerou křivdu, která tam byla. A v jejich hlavách jim promluvil, prostě jim promluvil do duše. Vlastně to, co on jim řekl, dávalo do určitý míry smysl, ale ne tak, jak to řekl. On jim vlastně řekl, jakože tady vidíte, kam vás dostala víra. Dostala vás víra, vaše víra vás dostala k tomu, abyste přede mnou poklekli na kolena, tak jak máte pokleknout před Bohem, kterého vy hledáte. Chcete, aby to takhle vypadalo? Tohle to není víra, tohle to prostě není oddanost, tohle to je otroctví. Což je jako relativně jako rozumný argument, ale jak to řek, zase úplně příšerný. No, jako, ono jako faktor, to upřímně, jako hláška dobrá, ale situace je naprosto mizerná. Jo, přesně. Protože on jim jako zničil jejich symbol. Uhum. A zároveň jim přidal nový symbol, a to je symbol jako prostě totálního jako nepohoršení, ale prostě křivdy. A tam vlastně následovalo to, co jsem začal, to, že a teďka už asi můžu, ne? Teď jako monarchii už máme. Jo, můžeme. Jo, jinak teda ta jejich no, konfesor, jak je to česky? Spovědník? Spovědnice, ano, spovědnice. No. Oni vlastně z ní udělali spovědnice do určitý míry, tak se jmenovala Sirín. A je to vlastně, i knize fakt doporučuji, jakmile to vyjde česky pro vás, co nevládnete tolik angličtinou, přečtěte si to, nečtěte to o té monarchii, to je fakt tragický, ale to potom si přečtěte, protože Sirín je jako hrozně zajímavá postava, dává strašně skvělý vhled do toho myšlení a světonázoru Worldbearers. Zároveň je jako občas přemýšlí dost divně, ale fakt ten pohled, který ona nám dává do duší Worldbearers, opravdu je to dobrá kniha z tohohle hlediska. Promiň, pokračuj. Tady vlastně samozřejmě jako všichni Worldbearers byli prostě jako pohoršený, někteří to brali líp, někteří to brali hůř. Co následovalo bylo cca těch 40 až 50 let, kdy Worldbearers ono tam těch faktorů bylo víc, ale začneme tím, co jsem říkal. V podstatě pročišťovali svoje řady a v podstatě ta legie se rozdělala na dvě skupiny. Skupina, která jako našla tu svoji novou víru s Lorgarem, a nějaká monarchie pro ně byla v podstatě jako otevření očí. Mhm. Druhá skupina byly ty, který Impériu a speciálně Ultramary nějakou monarchii nemohli odpustit. A tady, jako já vím, že se na Lorgara jako permanentně háže šit, ale do určitý míry s tím souhlasím. Ale jedna věc, kterou jako nemůžu opomenout, je absolutní genius Lorgara ohledně toho, co se dělo od téhle chvíle opravdu po těch 50 letech, a to události na Kaltu. Dostaneme se k tomu, budeme o tom určitě mluvit, ale on co udělal, on vlastně, jeho etos v tuhle chvíli byl, že naše víra v císaře byla blbost, nesmysl. On nám otevřel oči, našli jsme tu pravou víru, ale v našich řadách jsou jedinci, kteří prostě tohle nevidí, kterým to oči neotevřelo, a oni v podstatě vidí jenom tu monarchii. Tak co já udělám? Já vezmu celý tenhle ten zbytek, všichni ty, kteří jako berou monarchii jako životní křivdu, a pošlu je na sebevražednou misi na Kalt. S tými se nevrátí, ale jim je to úplně jedno. Oni prostě jako zničili jste nám symbol, tak my zničíme váš. A je nám úplně jedno, jako jestli se z toho dostaneme nebo ne. On co udělal? On kompletně pročistil celý zbytek svojí legie, tak aby celá legie byla doopravdy jednotná. Mm-hmm. A co teda, jenom ještě vrátím se teďka zpátky, co následovalo po monarchii, bylo, oni Worldbearers se na oko poučili.
protože velice záhy následoval rapidní, ale rapidní nárůst planet, který Worldbearers jako zabrali a všichni byli spokojení, jenže nikdo už nevěděl, co Worldbearers dělali. Oni planetu zabrali a do určitý míry prostě nechali na té planetě kontingent Worldbearerů, který navedli Worldbearers na tu svoji víru, ale to neznamenalo, že prostě jako samozřejmě na oko ta planeta byla loajální impérium, jenže oni si takhle udělali obrovskou základnu pro moment, kdy všechno šlo jako z kopce a měli nekonečný zástupy kultistů, který mohli prostě použít k čemukoliv. Zároveň, co je ale důležitý říct, tak efektivita Worldbearers se několikanásobně zvýšila, ale i proto, co jsi říkal ty, ale zároveň proč to bylo? Bylo proto, že Worldbearers hned po nějaký době, co se vzpamatovali, nějaký rok jim cca trvalo, než se vzpamatovali z monarchie, a hned ten další rok, tak se dostali na svět, který se chtěl přidat k impériu, neměl vůbec problém s imperiální pravdou, byl prostě otevřený tomu o tom debatovat a chtěl se přidat. A Lorgar vydal rozkaz, že ten svět musí schořet. A prohlásil, což je taky docela jako důležitý a zajímavý, prohlásil, nechte všechny schořet na tom kacířském světě. To byla vlastně jakoby jeho první oficiální rozkaz po monarchii, bylo vypálit kacířský svět. I když ten svět jakoby neměl vůbec nic společného s jakoukoliv vírou, nějakým způsobem. Prostě Lorgar do určitý míry se zatvrdil, samozřejmě po našeptávání Reba a Kor Faraona, tak se prostě zatvrdil a potom to argumentoval, když se ho kapitáni některý, právě třeba Argeltal, když se ho ptali, co to sakra má znamenat, tak řekl, hele, císař to takhle chtěl. Císař prostě chce, abychom byli efektivní. Mhm. Tady už je vidět vlastně to vlastně jako směr, jakým prostě Lorgar mířil. Mhm. A prostě je úplně jedno, jestli prostě v něco věříš, nebo jestli nevěříš v nic, ale pro jako takovýhleho fanatika seš prostě kacíř. Hele, Mete, já mám pocit, že oni právě, že Kadia byla vlastně to, co oni objevili až později, že tam našli tu víru, ale jako ta jejich brutalita tak se projevila vlastně dost brzo po té monarchii. Nechci ti kecat, já to když tak dohledám, Oni se totiž jako ve velice pokřiveném slova smyslu vrátili jako jo. K tomu, jak fungovali před Lorgarem. Ale Lorgar se k tomu přiklonil taky. Jo. Ono vlastně touhletou dobou tu legii nevedl Lorgar, ale Kor Faeron, že jo? Vlastně společně s Erebem, tak Lorgar se stáhnul, nemluvil vlastně nikdo jiný než tyhle ty dva a vlastně tam hodně byl ten diskurs a ta polemika toho, jestli teda jako mají následovat Lorgara, i když Lorgar v ten okamžik prostě jako jim nedokáže vůbec nic říct, protože Lorgar nedokázal svůj legii po monarchii se podívat do očí do určitý míry. Takže jako tam potom docházelo k nějakému tomu rozdělení té legie. A právě třeba přesně, protože The First Heretic je psaný v podstatě z pohledu Argeltala, tak vlastně třeba on byl jeden z těch, kteří jako byli hrozně zmatený z toho, co se vlastně ta legie byla zmatená do určitý míry. Mm-hmm. Protože jejich symbol byl zničený a Lorgar s nima nekomunikoval. Takže oni vůbec nevěděli, co se s nima děje. A vlastně ta doba po monarchii, tak byla jako neskutečný jako prostě jako chaos, zmatek, zbavení iluzí, kombinace vzteku, hněvu, odporu, všech těchto z těch věcí. A který nakonec byl, jako všechny tyhle ty věci se nakonec jako strašně podcenily z hlediska impéria, že jo, co si budeme. A celý ten průšvih tak vykulminoval na Kady tou dobou v světě, který nebyl známý, který se do budoucna stal neskutečně důležitým, ale tenhle ten okamžik byl důležitý jenom vlastně pro jednu jedinou bytost a to byl Lorgar. Hele, to je právě to je třeba právě hrozně zajímavý, že ty Worldbearers prostě jako
nenásledovali císaře, oni prostě následovali Lorgara, který ale neměl do určitý míry vlastní mysl, vlastní vůli, protože ta byla hrozně, to byla otravovaná Corfaeronem a Erebem, že jo. I když je tam potom, je tam hrozně, jako je tam jedna situace, kdy Corfaeron navrhne Lorgarovi, že by se teda jako, že existuje jako jiná víra, nebo že existuje někdo jiný, kdo by se nechal uctívat, v podstatě navrhnul vrátit se ke starým praktikám Kolchisu a Lorgar ho za to málem uškrtil. Takže jako Lorgar tam má hrozně krásný takový jako záblesky inteligence a to jako takový nějaký to prozření, kdy kdyby vlastně tyhle ty okamžiky se podpořily, tak by se Lorgar nikdy ne, nikdy jako neodvrátil od císaře, si myslím. Byl by hrozně ublížený, ale dokázal by si najít cestu. Ale jenom díky Corfaeronovi a potažmo i Erebovi, tak vlastně byl svedený na cestí. Karie. V rámci... Kámo, už přetahujem. Just saying. Máme dvě a půl hodiny. Ale tak dobře. Hele, Karie, hodně v rychlosti. Místo, kde Lorgar objevil v uvozovkách pravou víru, kdy nechal poslat 100 svých synů na jistou smrt, takzvaný Galvorbak, neboli první... neboli The Blessed Ones, takže... A.k.a. prvorození se jim myslím. Prvorození, no, prvorození nebo prostě jako posvěcení. Argaltal byl jeden z nich, bylo to vlastně, poslali do Oka Terroru, kde oni vlastně pro Lorgara a zbytek flotily, to byla několik málo vteřin, pro ty, co byli na té lodi, tak to byly snad jako desetiletí prostě utrpení. Byli posedlí démonama, jedli se navzájem a jenom 10 jich vylezlo, myslím? Myslím, že jo. Jako nějaký takovýhle množství a vlastně oni přinesli Lorgarovi očitý svědectví toho, co je to warp, co jsou to bohové chaosu a vlastně tam začala jeho cesta do temnoty. Tady je vlastně... Celý ten příběh na dokončím. Jasně, celý ten příběh na té KD je neskutečně brutální, je to hrozně hustý, jak Wardbearers společně s Legio Custodes, který na ně měli dohlížet, tak jak se dívají na rituální obětovávání lidí právě pro nějaký jako neznámý bohy, pak samozřejmě to, že Custodes nebyli schopný poznat, že jim někdo blokuje komunikaci a takovýhle věci. To je jedno, tam se nebudeme úplně zdržovat. Ale vlastně jako tím, že obětovali jednoho z Adeptus Custodes Vendátu, myslím, nechci úplně kecat, tak vlastně tam se jako tam definitivně se zlomila Lorganova vůle a potom, co Galvorbak přinesli to svědectví z Warpu, tak tam definitivně došlo k tomu, že se Lorgar odvrátil od císaře. Já ještě to jenom tady zmíním Galvorbak. Co je na nich zajímavé, je, že vlastně ty první iterace, těch prvních několik, kolik jich mohlo být, stovek? Vlastně těch prvních posedlech, ať už to byly vlastně ty prvorozený z Oka Terroru, nebo vlastně ty následné řady, tak oni měli vlastně tu schopnost, že oni se dokázali revertovat do své původní podoby. Nebyli prostě jenom jako ty prostě totálně jako pokřivený bytosti. Ale dokázali jakoby změnit se na tu svoji originální marňáckou podobu a vlastně tu svoji pravou podstatu ukazovali jenom když potřebovali, jo? Ergo když potřebovali jako sundat nějaký loyalisty. Tahle praktika v uvozovkách, ještě jedna věc, vlastně tyhle ty posvěcení, tak oni byli opravdu braní v podstatě jako idol. Jo, byli uctívaní celým zbytkem legie. Jenže jak prostě následně progresovala hru z Heresy, tak těch Galvorbaků jako začalo rapidně ubejvat. A vlastně ty další iterace, které je nahrazovaly, tak už tuhle tu schopnost neměli a ty démoni vlastně, který je posednuli, tak měli nad nima podstatně větší kontrolu. Jo, to je důležité si ty říct, že vlastně jakoby ta první generace v uvozovkách tak byla v mnoha ohledech jako lepší, protože že jo, jako z pohledu bohu chaosu, tak tady nabídneme něco extra super a až budeme nabízet prostě ty další řady, tak jako to už bude stejně jedno všem.
Jo, tak jenom taková to taková takový doplnění z mé strany. Jo, jo, určitě, určitě. No a poslední co, nebo jako ta poslední událost, teda, která už vedla k pádu hora, tak je teda kampaň na měsíci Davinu. Chceme to teda ještě dneska probrat, nebo? Já jsem upřímně přemýšlel, že my jsme tady vlastně jakoby připravili si pole na příští epizodu a kdybychom zmínili Davin a následně potom jako události třeba i Štvánu, tak to bude docela dobře navazovat. Dobře. Hele, tak v tom případě já zmíním ještě jednu věc, která je důležitá, která jako nevypálila to kocítství jako takový, ale je důležitá právě pro Fulgrima. A to je bitva o Tarsus. Hodně v rychlosti. Fulgrim tou dobou, jeho mysl už byla dost devastovaná tím démonickým mečem a už jako začal docela slušným způsobem šílet. A na vlastně Eldrad Ulthran, Farsír, Kraflordu Ultve, tyjo, že to bylo strašně moc cizích slov, za to se omlouvám, prostě Eldar, tak vycítil prostě, nebo věděl, nebo obecně Eldaři a hlavně teda Kabaly věděli o tom problému, který nastane a snažili se to zastavit. Ať už teda přes to, že to jako nechají dojít úplně do konce, anebo se snažili se varovat. Ultran se snažil varovat Fulgrima a snažil se Fulgrimovi takovou klasickou eldaří diplomatikou, jako diplomací vysvětlit, že Horus padne za oběť machinacím bohu chaosu. A.k.a. že... poslouchej mě. Přesně tak. Jakoby zhruba takhle nějak s Fulgrimem komunikoval, což s Fulgrimem není dobrý jako komunikovat ani když je při smyslech a když není při smyslech, tak je to ještě horší. Fulgrim ho vyslech a pak se rozhodl, že urazil jeho bratra a tak ho prostě zabije. Bylo to teda malinko složitější, protože Ultran se ještě všimnul, že má tu démonickou čepel, takže jako byl takovej jako dost jako že hele, buď to zahoď, anebo tě tady pozabijeme, Monkegu zasranej. No dopadlo to prostě tak, že Fulgrim společně s myslím, že to byla první rota a jako prostě elita, tak vyhlásili tomu Ultve válku do určitý míry. Pozabíjeli velké množství Eldarů, zároveň Fulgrim uškrtil jako avatara Kaina, což je zajímavý. What? Jo? Jsi nečet? Ne. Jsi nečet Fulgrima? Jo, Fulgrim vlastníma rukama uškrtil jako tu reinkarnaci, nebo jako jak to nazvat, prostě avatara Kaina, Ježiši, což je Eldaří bůh války, že jo, pokud to říkám správně. Jo, jo, jo. Což by měla být jako nejmocnější zbraň, kterou jakýkoliv Kraftworld vládne. Mm-hmm. To prostě to absolutně nejsilnější a Fulgrim to uškrtil. Jako, dobře, je jedno. Na základě prostě celý týhletý interakce Fulgrim se prostě rozhodl, že Eldarům se absolutně nedá věřit, i když jim byl ochotný naslouchat z začátku. A tak se rozhodl, že spálí, že virovými bombami zničí všechny ty panenské světy Eldarů. V rychlosti panenské světy Eldarů jsou vlastně to, co oni vytvářeli už během války v nebesích. A mělo to být jako takový ten prostě příslip, jako příslip těch jako nádherných světů, kde měl zkvétat život. Byla to jako jedna z jejich nejcennějších věcí. Ty jejich panenské světy byly prostě to, co oni prostě považovali za tu budoucnost galaxie, když to hodně zjednoduším. Jak napadlo Eldrada jít za někým, kdo už v podstatě propadal Slanešovi. Tohle Eldaří diplomacie, to je jakoby... Ono tam v té knize bylo napsané, že on vlastně Eldrad nevěděl, on Ultra nevěděl, že Fulgrim má tuhle zbraň a věřil tomu, že Fulgrim je natolik čistý, že by jako dokázal vyslechnout. Já už jsem to četl hrozně dávno, ale zhruba taková argumentace byla. Na to, že Eldrad je Farsír, tak moc daleko nevidí. No, ano, zhruba tak. Jo, tohle je jako, a vlastně tato událost byla dost jako důležitá pro Fulgrima, kdy jako, nechci říct, že tam vyloženě padnul, ale bylo to prostě pro něj takový jako, bylo to prostě pro něj hrozně jako důležitý bod, kdy vlastně ta démonní zbraň tak prostě
ho začala ovládat ještě o něco víc. Měl tam pak světlý okamžiky, ale potom se budeme bavit ještě v rámci, v rámci toho, v rámci potom samotné hereze. Tudíž asi hotovo pro dnešek, jestli jsem pochopil správně. Jo, jako, jo, hele, poslední jenom jednou větou řeknu, Eldaři vždycky byli dobrý diplomati, jejich interakce s Alpha Legion byla taky výborná, pro vás, co jste četli knihu Legion, Eldaři se snažili vysvětlit Alpha Legion, že Horus fuj, ale Chaos ještě horší, takže Horus musí vyhrát, aby se Chaos sám sebe pohltil. Alpharius i Omegon, teda jako z té vize, kterou dostali, tak z toho byli dost otřesený, takže já to nechci jako vyloženě zlehčovat, protože ten závěr té knihy byl dost drsnej, ale Eldaří diplomacie tam do určitý míry zase selhala a Alpharius s Omegonem se rozhodli, že Kabal by jakoby neměl úplně existovat a taky tam všechny vymlátili. I když se teda jako rozhodli, že budou věřit tomu, že Chaos musí pohltit sám sebe, ale no, Eldaři nikdy nebyli dobrý diplomati. No, ono následně to, nebo co následuje, tak je v podstatě jako totální dualita Alpha Legion za Horus Heresy. O tom si povíme na těch hlavních bojištích. Určitě. Mám si teda na příště připravit Eštvány? Tam to je víc bojový, tam teoreticky budu moc jako mluvit podstatně víc než teď. Jo. Hele, já si myslím, že jo, jsem pro. Příště teda začneme Davinem a podíváme se na oba dva Eštvány. Zní dobře. Pokud stihneme, můžeme se bavit i o tom, co se dělo těsně po Eštvánu. Ale známe se, že jo? Hele, lepší mít víc plánů a jako něco přinést na příště, než jako nemít něco jako katery na sebe. No. Rozhodně. Myslím si, že tady to máme rozdělené docela dobře. Vyvstává jenom otázka kdy, pojďme se domluvit. Jo. Já kalendář nemám, takže já si to budu prostě jenom, nebo mám jasný kalendář. Hele, za 14 dní úterý, 21. můžeme prostě pokračovat v tom 14-denním tempu, anebo, no, hele, nebo když tak mám volný příští čtvrtek. Počkej, kalendář. Tak lore je pro dnešek ukončen, takže pro vás, to jste tu jenom pro lore, tak tím to končíme. Příště budeme pokračovat už víc s těma jako brutálníma věcma a my se už teď konce jenom domluvíme, kde to bude. 18.30, viď? Jo. Dávám si to do kalendáře. Takže za 2 týdny. Za 2 týdny. Uh-huh. Píšu si Eštván pro sebe, samozřejmě tam bude ještě preview, nebo dle se vytvořit díky hráči. proč? Nic, prostě za 2 týdny. Za 2 týdny ve stejný čas, doufám, že budu stíhat líp než teď. Snad. Tudíž, prelude máme za sebou a od příště začnou lítat kulky a týct krev. A bude to do určitý míry, pozor, přímočarejší než to bylo teď. Teď to byly takové jako oplejtačky, no a příště do toho skočíme naplno. Zavodně a začne za 2 týdny stream, a kde jsme skončili, pravděpodobně. Dost pravděpodobně. I když, jenom ze zákulisí občas jako před streamem se jako jeden nebo druhý zeptá, kde jsme skončili, a pak na sebe asi tak 5 minut koukáme. Napříště téma víme, Davin, Eštván, možná se posuneme dál. Budu se těšit, za mě epizoda standardně do konce týdne bude na YouTube, počítám, že to teď to docela stíhám, takže když to teďka dám stahovat, tak si myslím, že zítra to bude. Tolik asi za mě dneska, děkuji moc krát, že jsme se tady mohli sejít. Kilbora bychom tam mohli narvat, upřímně. Přijdeš rádem představit Kilbora Hala. Jako je pravda, že ten Mars je docela důležitá věc, no. Jo, hele, tak jo, tak asi bych to viděl tak, že si v rychlosti teda projedeme ještě to finále toho preludu a
musíme stihnout ještě, když nestihneme. No, už já když... primárně to budu cílit jakoby jménem a podobným na jako už horu zarese, ale jako nějaký prilud můžeme dojet. Jasný. Jo, jako máš predomety, no, tak to zmíníme. Mhm. Zmíníme si to. Jinak máme jubilejní epizodu 30. Takže moc krát díky, že jste s náma vydrželi, moc krát děkuji i vám, kdo se na to budete koukat ještě v tuhle chvíli na YouTube. A budu se na vás těšit příště, nebo budeme se na vás těšit příště. A já za mě pro dnešek hotovo. Za mě tež? Moc děkuju. Dobře, tak mějte hezký večer. Mějte hezký dva týdny. Jo, Mety, prosím tě, děkujeme. Jo, hele, upřímně, Mety, nevím, já prostě jako se Streamlabs umím, ale Twitch mi do toho dost zabroje, takže do příště to napravíme. Audio snad už bylo v pohodě, když tak zase zpětná vazba se bude hodit. Budeme se těšit za dva týdny a to je vše, nechť vám jsou bohové kostek nakloněni a opatrujte se. Hezký večer. Moc děkujeme. Mějte se krásně. Čau. Ahoj.